V roce 1972 lidé naposledy chodili na Měsíc. To je už přes 50 let. Od té doby jsme vynalezli internet, sekvenovali lidský genom, postavili opakovaně použitelné rakety a umístili dalekohled na druhý bod Lagrange, vzdálený 1,5 milionu kilometrů od Země. Přesto od té doby žádný člověk nevkročil na povrch Měsíce, od doby, kdy Gene Cernan naskočil zpět do své kapsle a odletěl. Obvyklé vysvětlení je, že jsme prostě ztratili zájem. Skutečné vysvětlení je však mnohem znepokojivější, mnohem složitější a mnohem důležitější k pochopení, protože důvod, proč jsme se tam už nevrátili, odhaluje všechno o tom, jak vlastně lidská civilizace funguje, když přijde na největší výzvy. Pokud máte rádi dokumenty, které vás nutí přehodnotit, co si myslíte, že víte, a odhalují hlubší příběh za největšími otázkami ve vesmíru, udělejte mi laskavost a klikněte na tlačítko like a odebírejte. Pomáhá to víc, než si uvědomujete, a opravdu si vážím každého z vás, kdo tento kanál podporuje právě teď. Uvelepte se a připravte se. Začněme. Existuje věta, která napáchala více škody v porozumění vesmírné exploraci než téměř jakákoliv jiná. 6 slov, která byla řečena nezávazně u večeře, napsána s naprostou jistotou v diskuzních fórech, opakovaná tak často za desetiletí, že se z ní stala něco připomínajícího fakt. Už jsme byli na Měsíci. Řekněte to nahlas a poslouchejte, co to implikuje. Už v minulosti dokončeno, zaškrtnuto na seznamu. Tato věta zachází s Měsícem tak, jako byste zacházeli s restaurací, kterou jste navštívili před lety. Byli jsme tam. Znám jídelníček. Můžu se vrátit kdykoliv. Na nejtenčí úrovni je tato výpověď pravdivá. Mezi červencem 1969 a prosincem 1972 12 lidí vkročilo na povrch Měsíce v rámci 6 úspěšných přistáních. Pověsili tam vlajky. Nazbírali 842 liber hornin a půdy. Umístili vědecké přístroje. Jezdili elektrickým roverem po šedém prachu. Fotografovali a vznikly některé z nejikoničtějších snímků v lidské historii. A pak se vrátili domů. Program Apollo dosáhl jednoho z nejvýjimečnějších výkonů, jakých naše druhy dosáhly. To není sporné. Nikdo vážně nespochybňuje, že se to stalo nebo že to mělo význam. Co je však sporné? Co by mělo být předmětem sporu, je to, co Apollo skutečně dokázalo. Protože uvnitř této neformální věty je skryta hluboce zavádějící předpoklad. Předpoklad je, že když jednou jedeme na Měsíc, mělo by být relativně snadné jít znovu. Rozlámali jsme kód. Vyřešili jsme hádanku. Dokázali jsme inženýrství. Jistě, že je ta těžká část za námi a zbývá už jen shromáždit kolektivní vůli, aby se opakovalo to samé. Tento mylný názor narušuje téměř každý veřejný rozhovor o tom, proč lidé od té doby na Měsíc nenastoupili. Zachází s Apollem, jako by to byla trvalá schopnost. Technologii, kterou jsme vyvinuli, ověřili a pečlivě položili na polici, připravenou k použití, kdykoliv uznáme za vhodné. Jako recept, který byl zdokonalen před desetiletími a který prostě stačí znovu následovat. Pravda je však téměř přesně opačná. A pochopení, proč vyžaduje rozebrat všechno, co si většina lidí myslí, že ví o tom, jak a proč Apollo vůbec vzniklo. Odstraňte mýtus. Odložte inspirativní projevy, záběry z pomalého zrychlení startujících raket a rozléhající se orchestrální soundtracky. Podívejte se na Apollo nejen jako na triumf lidské aspirace, ale jako na produkt konkrétních historických podmínek. Když to uděláte, obraz se dramaticky změní. Apollo nebyl udržitelný program průzkumu. Byl to sprint. Velkolepý, pečlivě navržený, dechberoucí drahý sprint realizovaný za podmínek tak mimořádných, že se možná už nikdy v lidské historii nesetkají. Program nebyl navržen tak, aby otevřel Měsíc pro dlouhodobé využití. Byl navržen tak, aby americkým astronautům umožnil dosáhnout povrchu a vrátit se zpět živý během co nejúzkého časového okna za téměř jakoukoliv cenu, za tak intenzivního tlaku, že normální institucionální omezení byla dočasně pozastavena. Abychom pochopili, proč tyto podmínky existovaly, musíme se vrátit k jedinému okamžiku, který přes noc přepojil americké politické priority. 4. října 1957 Sovětský svaz umístil na oběžnou dráhu kolem Země malou hliníkovou kouli. Sputnik vážil pouhých 83 kg. Neměl žádné zbraně. Neprováděl žádné významné vědecké experimenty. Jediné, co dělal, bylo obíhat planetu každých 96 minut a vysílat stálé rádiopulsy, které mohl slyšet kdokoliv s krátkovlnným přijímačem.
Psychologický dopad na Spojené státy byl seismický. Je těžké z dnešního pohledu ocenit rozsah šoku. Amerika na konci 50. let považovala svou technologickou převahu za jasně danou záležitost. Země, která vyrobila atomovou bombu, se rychleji než jakákoliv jiná země industrializovala a vzešla z druhé světové války jako dominantní globální mocnost, předpokládala, že žádný konkurent nemůže zodpovědět její inženýrskou schopnost. Sputnik tento předpoklad zbořil během jednoho večera. Reakce nebyla měřená nebo analytická. Byla vnitřně a živá. Vyšetřování v kongresu byla svolána během několika týdnů. Noviny psaly na titulních stranách editoriály, které srovnávaly událost s Pearl Harborem. Rodiče psali úzkostné dopisy voleným představitelům, ptali se, zda jsou jejich děti v bezpečí pod oblohou nyní hlídanou sovětskou technologií. Byli téměř přes noc přepracovali učební plány ze vědy. Vyhlásila se národní krize důvěry, která zasáhla každou úroveň americké společnosti. Obava nebyla abstraktní. To byla hluboká zima studené války. Obě supervelmoci budovaly nukleární arzenály strachem šíleným tempem. Logika byla prostá a znepokojivá. Pokud Sovětský svaz dokáže umístit předmět na oběžnou dráhu, může umístit jadernou hlavici kamkoliv na Zemi. Sputnik nebyl jen satelit. Byl to demonstrace schopnosti mezikontinentální balistické rakety, oblečená do oděvu mírové vědy. Situace se dále zhoršila. Dne 12. dubna 1961 se sovětský kosmonaut Jurij Gagarin stal prvním člověkem, který obletěl Zemi. Uskutečnil jeden oblet za 108 minut a bezpečně se vrátil. Spojené státy, které ještě nedosáhly orbitálního kosmického letu, sledovaly z pevniny. Strategické důsledky byly obrovské. Po celém rozvíjejícím se světě si národy vybíraly strany ve studené válce. Technické úspěchy sloužily jako zástupný ukazatel ideologické legitimity. Každý sovětský milník ve vesmíru byl propagandistickým vítězstvím, které se ozývalo napříč Asií, Afrikou a Latinskou Amerikou. Zpráva byla jasná a devastující. Komunismus přináší výsledky. Sovětský systém funguje. Budoucnost patří Moskvě. To nebylo prostředí vědecké zvědavosti, ale geopolitického teroru, ve kterém prezident John F. Kennedy pronesl svůj projev na společném zasedání kongresu 25. května 1961. Jeho prohlášení, že Amerika přistane s člověkem na Měsíci a bezpečně ho vrátí na Zemi dříve, než uplyne dekáda, je dnes považováno za jeden z velkých aspirativních momentů v politické historii. To je méně často vzpomínáno, je kontext, ve kterém byla tato slova vyslovena. Kennedy se primárně nezajímal o vesmír. Jeho soukromá korespondence a nahrávky odhalují vůdce, který viděl program na Měsíc instrumentálně. Chápal prestiž. Chápal páku. Chápal, že Spojené státy ztrácejí soutěž o globální vliv a potřebují scénu dostatečně velkou a dramatickou, aby mohli znovu převzít iniciativu. Měsíc poskytoval právě takovou scénu. Nic jiného dostupného, žádný vojenský program, žádná ekonomická iniciativa, žádné diplomatické úsilí nedokázalo předvést jednoznačnou demonstraci technologické nadvlády, kterou by viděly všechny národy na Zemi. To výjimečnost má obrovský význam. Apollo nevzniklo z úžasu. Vzniklo ze strachu. Ze strachu z sovětské dominance. Ze strachu z ideologické porážky. Ze strachu, že architektura studené války se odklání od západu. Naléhavost byla existenční v tom smyslu, jakým političtí vůdci vnímají existenční hrozby, nikoli jako filozofické abstrakce, ale jako bezprostřední nebezpečí pro národní přežití a globální postavení. Tato naléhavost se přímo a okamžitě přelila do zdrojů v rozsahu, který nemá obdoby v mírové historii Spojených států. Na vrcholu v roce 1966 NASA spotřebovala přibližně 4,5% celkového federálního rozpočtu Spojených států. Posaďte se na chvíli s tímto číslem. 4,5 centu z každého dolaru, který federální vláda utratila, šlo na vesmírnou agenturu. Upraveno o inflaci a vyjádřeno v dnešních podmínkách, to představuje přibližně 150 miliard dolarů ročně. Pro srovnání celkový roční rozpočet NASA dnes je přibližně 25 miliard dolarů, což představuje méně než polovinu promile federálního výdaje. V době programu Apollo dostala NASA přibližně 6krát více financí v reálných hodnotách než dnešní agentura. A tento rozpočet byl schválen rychlostí a politickým konsensem, které by dnes byly nepoznatelné. Peníze nebyly utráceny opatrně.
Utráceli se tempem připomínajícím válečnou mobilizaci, protože v mnoha ohledech to tak přesně bylo. Na vrcholu programu pracovalo na Apollu více než 400 000 lidí ve zhruba 20 000 společnostech, univerzitách a vládních zařízeních. Inženýři v Grummanu na Long Islandu stavěli modul Luna, zatímco inženýři v North American Aviation v Kalifornii sestavovali řídicí a servisní modul a inženýři v Boeingu v New Orleans stavěli první stupeň Saturnu 5. Inženýři v Douglas Aircraft v Huntington Beach stavěli třetí stupeň, zatímco inženýři v IBM v Egou sestavovali řídící počítače. Dodavatelský řetězec sahal napříč celými kontinentálními Spojenými státy a představoval koncentraci inženýrského talentu, která nebyla nikdy předtím ani od té doby zopakována. Pracovní kultura byla téměř posedlá, standardní byly 70 a 80 hodinové týdny. Inženýři spali ve svých kancelářích. Rodiny několik měsíců neviděli otce a matky, kteří byli pohlceni projektem. Testovací selhání, která by dnes spustila víceletá revizní řízení, byla analyzována, pochopena, opravená a překonána během několika týdnů. Tlak na čas byl nesmlouvavý a cílený. Kennedyho termín nebyl jen aspirativní, byl operativní. Každé rozhodnutí, každá studie obchodních možností, každé designové přezkoumání bylo měřeno proti desetileté časové osa. Hardware, který z tohoto tlakového hrnce vzešel, je ohromující svou ambicí. Raketa Saturn V měřila 111 metrů na výšku, což je vyšší než socha Svobody včetně jejího podstavce. Její 5 prvních motorů generovalo při startu celkový tah 7,5 milionu liber, spotřebovalo 15 tun kerosenu a kapalného kyslíku každou sekundu. Vozidlo mohlo dopravit přibližně 130 metrických tun na nízkou oběžnou dráhu Země nebo zhruba 50 metrických tun směrem k Měsíci. Je dodnes nejvýkonnější startovací nosič, který byl úspěšně vypuštěn. Od té doby nic ani vesmírná loď Orion, Falcon Heavy nebo systém pro start vesmírných lodí nedosáhlo jeho hrubé nosnosti. Každý Saturn V byl spotřebním strojem. Celý raketový systém od masivního prvního stupně po malou přístrojovou jednotku byl použit jednou a poté vyřazen. Nebyla žádná opětovná použitelnost, žádná obnova, žádné dlouhodobé ekonomické uvažování. Každý start stál přibližně 1,5 miliardy dolarů v dnešních cenách. Program využil 13 Saturnů 5 během misí Apollo plus další vozidla pro neřízené testy a skiap. Každé bylo mistrovským dílem inženýrství určeným k jednomu letu a poté k pádu do oceánu nebo srážce s Měsícem. Tato spotřebitelnost odhaluje klíčovou součást filozofie návrhu Apollo. Celá architektura byla optimalizována pro jediný cíl. Dostat posádky na povrch Měsíce a přivést je zpět. Neopakovaně, neekonomicky, neudržitelně, jen jednou. Dokázat to. Vyhrát politickou soutěž. Pokračovat dál. Měsíční modul tuto filozofii demonstroval téměř brutální jasností. Byl navržen tak, aby podporoval 2 astronauty na povrchu Měsíce přibližně po dobu 72 hodin. Nesl dostatek kyslíku, vody a energie na tuto dobu, plus skromné záložní zásoby pro případ nouze. Spodní stupeň obsahoval motor a přistávací zařízení, které přivezly posádku na povrch. Vrchní stupeň obsahoval posádku a jeden motor, který je odstartoval zpět na oběžnou dráhu kolem Měsíce pro setkání s velitelským modulem. Ten startovací motor, ten, který musel správně zapálit, aby posádku odvezl zpět z Měsíce, neměl žádnou záložní možnost. Neexistoval žádný redundantní pohonný systém, žádný sekundární motor, žádný alternativní způsob návratu na oběžnou dráhu. Pokud by startovací motor selhal při zapálení, posádka by zemřela na povrchu Měsíce. Konec. Neexistovala žádná záchranná schopnost, žádné záložní vozidlo, žádný plán mimo předem připravené prezidentovo prohlášení. Prezident Richard Nixon měl přesně takové prohlášení připravené pro misi Apollo 11. Řečník William Safire připravil projev s názvem V případě katastrofy, která začala, osud předurčil, že muži, kteří šli na Měsíc, aby ho prozkoumali v míru, na Měsíc zůstanou, aby odpočívali v míru, projev nebyl formalitou. Byl skutečnou záložní možností pro scénář, který plánovači mise považovali za možný. Tolerance rizika zakotvená v Apollu je téměř nemožné pochopit z dnešního hlediska. Interní analýzy NASA z té doby naznačovaly, že pravděpodobnost ztráty posádky při jakékoliv jednotlivé misi se pohybovala přibližně od 1:20 do 1:10 v závislosti na fázi mise a konkrétním letu. Některé důvěryhodné analýzy uváděly, že riziko u raných misí bylo ještě vyšší. V celém programu byla kumulativní pravděpodobnost, že bude ztracena alespoň jedna posádka, považována za značnou.
Astronauti tyto šance důvěrně znali. Vyzkušení piloti, muži, jejichž profesní život zahrnoval připoutání se k experimentálním letounům s reálnou šancí, že je to zabije. Rizika přijímali ne z rozmaru, ale z kultury, která považovala přijetí rizika za nedílnou součást mise. Mnozí z nich později popsali svůj vztah s nebezpečím v takových termínech, které by v jakémkoliv moderním výběrovém řízení na posádku vyvolaly okamžitou psychologickou evaluaci. A širší společnost tyto rizika přijímala také, nebo je alespoň tolerovala, protože nároky studené války vyžadovaly toleranci. Potenciální náklady na ztrátu vesmírného závodu, naší globální technologické dominance ve prospěch Sovětského svazu, byly vnímány jako větší než potenciální náklady na ztrátu astronautů. Tento kalkul nebyl nikdy veřejně vysloven tak přímo. Ale působil pod povrchem každého rozpočtového rozhodnutí, každého plánovaného kroku, každého návrhu, který upřednostňoval výkon před redundancí. To je klíčový bod, který odděluje Apollo od všeho, co přišlo potom. Program fungoval v politickém prostředí, kde selhání dosažení cíle bylo považováno za nebezpečnější než selhání samotné mise. Tato inverze běžných institucionálních priorit, kdy politická cena za neúspěch převýšila cenu za ztrátu posádky, vytvořila podmínky, za kterých bylo možné přijmout mimořádná rizika a ospravedlnit mimořádné rozpočty. Pokud by se tato inverze odstranila, celý základ Apollo by se zhroutil. A přesně to se stalo. Podívejme se, jak radikálně se prostředí změnilo poté, co raketoplán Challenger se rozpadl 73 sekund po startu 28. ledna 1986, zabíjejíc všech 7 členů posádky. Flotila raketoplánů byla na 32 měsíců zastavena. Vyšetřovací komise prezidenta zkoumala příčinu. Nařízeny byly změny v designu. Byly přepracovány postupy startu. Institucionální trauma bylo hluboké a trvalé. Po zhroucení raketoplánu Columbia při návratu 1. února 2003, při němž zahynulo všech 7 členů posádky, byla flotila znovu uzemněna, tentokrát na více než 2 roky. Vyšetřovací komise nehody Columbie předložila rozsáhlou zprávu, která zkoumala nejen technickou příčinu, ale i organizační kulturu, která umožnila normalizaci známých rizik. Program raketoplánů se nikdy plně nezotavil. Byl ukončen o 8 let později. Tyto reakce byly vhodné. Odrážely vyspělou znalost, že lidské životy by neměly být jen tak promrhány při hledání programových cílů. Ale také ukazují, proč je tempo operací v rámci Apollo strukturálně nemožné v moderní demokratické společnosti. Ztráta jediného posádky dnes by nezpůsobila jen zpoždění programu. Pravděpodobně by zastavila lidský průzkum hlubokého vesmíru na generaci. Vyšetřování kongresu by trvalo roky. Veřejná důvěra by klesla na nulu. Institucionální averze ke riskování by se zvýšila na úroveň, kdyby se ambiciózní mise staly nedostupnými. Apollo působilo v úzkém historickém okně, kdy politická naléhavost převážela nad institucionální opatrností. To okno se otevřelo s projektem Sputnik a téměř se zavřelo ve chvíli, kdy Neil Armstrong položil nohu na lunární povrch. Když Apollo 11 uspělo, politický cíl byl dosažen. Závod byl vyhraný. Sovětský svaz nikdy nevyslal kosmonauty na Měsíc. Americká technologická převaha byla předvedena na největší možné scéně. A s dosažením politického cíle zmizela i politická vůle pokračovat téměř okamžitě. Zrušení začalo ještě předtím, než byl program úplně dokončen. Mise Apollo 18, 19 a 20 byly vyřazeny z plánu. Ne proto, že by hardware nebyl k dispozici. Rakety Saturn a lunární moduly už byly ve výrobě, ale protože Kongres odmítl pokračovat ve financování misí. Politický účel byl splněn. Rakety existovaly. Astronauti byli vystřídáni. Mise byly zrušeny. A přesto je to možná nejvýmluvnější detail celého příběhu Apollo. Spojené státy měly fyzickou kapacitu pokračovat v letech na Měsíc a rozhodli se tak neudělat. Rozhodnutí nebylo technické. Bylo politické. Měsíc sloužil jako scéna pro studenou válku a neexistovala žádná domácí podpora dostatečně silná na to, aby udržela program, jehož původní odůvodnění bylo splněno. Co si většina lidí na této historii nejvíce uvědomuje, je, jak úplně přerámcuje otázku návratu na Měsíc. Obvyklé podání je takovéto: šli jsme na Měsíc před 50 lety. Tak proč se nemůžeme vrátit teď? Implicitně to znamená, že se něco pokazilo, že jsme ztratili schopnosti, odvahu nebo směr. Ale přesnější rámec otázku úplně obrací.
Neuvěřitelné není to, že jsme přestali na Měsíc létat. Udivující je, že jsme vůbec letěli. Apollo bylo anomálií. Výkyvem v schopnostech poháněným jedinečným souhrou geopolitické krize, rozpočtové svobody, kulturní mobilizace a tolerance k riziku institucí, která nemá precedens a nemá následovníka. Půlstoletí absence lidí na povrchu Měsíce není selháním. Je to návrat k základním podmínkám, ve kterých žádná demokratická vláda nemá politický impuls vynaložit požadované prostředky na cíl, který nemá okamžitou strategickou výhodu. Tento rámec není míněn jako snížení významu Apolla. Program je považován za jeden z nejvýznamnějších úspěchů lidského inženýrství a odvahy. Ale brát ho jako základ, jako důkaz, že cestování na Měsíc je vyřešený problém, který stačí pouze opakovat, zásadně nepochopí, co to umožnilo. Apollo neukázalo, že lidstvo může žít na Měsíci. Apollo ukázalo, že za podmínek mimořádného politického tlaku, neomezeného financování, válečné mobilizace průmyslové kapacity a tolerance k úrovním rizika posádky, která by byla podle moderních standardů trestuhodná, je možné vyslat malé týmy mimořádně odvážných lidí na krátké návštěvy povrchu Měsíce a většinu z nich bezpečně přivést zpět. To je velmi konkrétní úspěch a je to velmi odlišná věc od toho, co moderní návrat na Měsíc vyžaduje. Posádky Apolla nevytvářely infrastrukturu. Nezřizovali přistávací základny. Nezkoušeli dlouhotrvající systémy podpory života, nevyvíjeli in situ těžbu zdrojů ani nestavěli zařízení pro výrobu energie. Přistáli, prováděli aktivity na povrchu po dobu od několika hodin do 3 dnů a odletěli. Nejdelší nepřetržitá lidská přítomnost na povrchu Měsíce v celém programu Apollo činila asi 75 hodin během Apollo 17, 3 dny na světě, na který se lidé naučili dosáhnout během 3 let a přibližně za $200 miliard upravených o inflaci. Analogie je nedokonalá, ale poučná. Představte si, že v roce 1969 tým horolezců dosáhl nejnebezpečnějšího vrcholu na Zemi za použití doplňkového kyslíku, jištění lanem a podpůrné struktury zahrnující stovky nosičů a logistického personálu. Dosáhli vrcholu, zasadili vlajku, pořídili fotografie, sbírali vzorky hornin a sestoupili. A pak si představte, že v následujících desetiletích někdo navrhne postavit na tom vrcholu trvale obsluhovanou výzkumnou stanici a veřejnost zareaguje slovy: no, my jsme už vyšplhali. Tak jaký je problém? Problém je, že dosažení cíle jednou za extrémních podmínek a zřízení trvalé přítomnosti jsou zásadně odlišné úkoly, od sebe je dělí nejen míra, ale i druh. Dovednosti, zdroje, infrastruktura a institucionální závazek potřebné pro druhý úkol mají pouze povrchní podobnost s těmi pro první. Apollo nebylo základem, na kterém by mohla být vybudována udržitelná přítomnost na Měsíci. Apollo bylo samostatnou událostí, brilantní a úplnou samo o sobě, která zanechala téměř nic v oblasti opakovaně použitelných schopností. Výrobní linky Saturn nebyly udržovány. Výroby lunárních modulů nebyly udržovány v provozu. Personál nebyl zachován. Dodavatelské řetězce nebyly udržovány. Institucionální znalosti nebyly předávány nové generaci inženýrů. Když Apollo skončilo, nezanechalo nečinnou schopnost čekající na znovu zapnutí. Zanechalo vzpomínku, nádhernou, inspirující vzpomínku, ale vzpomínku přesto. A vzpomínky, ať jsou jakékoliv živé, nemohou letět na Měsíc. Podmínky, které Apollo umožnily, nebyly pouhé vzácné. Byly produktem konkrétního historického okamžiku, který spojil rivalitu supervelmocí, nukleární úzkost, rychlý hospodářský růst, demografický momentum, kulturní jednotu kolem národního cíle a toleranci k vládním výdajům odrážející postvy důvěru v federální instituce. Každý z těchto faktorů byl nezbytný. Žádný sám nestačil. Jejich současná souhra otevřela okno možností, které se začalo otvírat na začátku 60. let a začalo se zavírat v okamžiku přistání Apollo 11. Do roku 1970 bylo okno efektivně zavřené. Rozpočet NASA již klesal. Veřejný zájem o lunární mise slábnul. Televizní sledovanost pozdějších letů Apollo prudce klesala ve srovnání s prvním přistáním. Výdaje na válku ve Vietnamu spotřebovávaly stále větší část federálních zdrojů. Domácí priority, zdravotnictví, vzdělání, městský rozvoj soutěžily o prostředky, které dočasně monopolizoval Apollo. Program Apollo neskončil proto, že selhal. Skončil proto, že uspěl. Politický cíl byl splněn a bez politického cíle srovnatelné naléhavosti, který by jej udržel, neměl program žádný institucionální imunitní systém proti běžným silám rozpočtové konkurence a měnícím se prioritám.
To je jádro mylné představy, jež pronásleduje veřejný diskurs o vesmírném průzkumu po 50 let. Lidé se dívají na Apollo a vidí důkaz, že inženýrství funguje. Co by měli vidět, je důkaz, že jedinečné spojení politických, finančních, průmyslových a kulturních podmínek může produkovat výsledky, které jsou inherentně neopakovatelné, jakmile tyto podmínky zmizí. Mise Apollo nevystavěly cestu na Měsíc. Postavili most z politické naléhavosti a válečných rozpočtů a ten most byl za nimi rozmontován ve chvíli, kdy poslední astronaut sestoupil z měsíčního povrchu. Co bylo ztraceno při tom rozmontování, se ukazuje být mnohem víc, než si většina lidí uvědomuje. A ten příběh začíná továrnami, které utichly, a inženýry, kteří odešli. Většina lidí si myslí, že po Apollu NASA jednoduše přesunula svou pozornost jinam. Program raketoplánů získal prioritu. Nízkoorbitální dráha se stala novým frontem. Měsíc byl pozastaven, nikoli opuštěn, pouze odložen. Předpokládá se, že schopnost návratu zůstala tiše uložena, jako klasické auto pod plachtou v garáži, čekající na něčí otočení klíčem. To je mylné způsoby, jež jsou těžké přecenit. Se stalo po Apollu, nebyl přesun. Bylo to zbourání. Začněme s nejmatatelnější ztrátou, s raketou Saturn V. Saturn V nebyl zachován jako provozní systém. Nebyl uschován v hangáru spravovaném skeletonovými posádkami, připravenými k opětovnému spuštění, když se politické podmínky změní. Výrobní linky byly uzavřeny. Specializovaný nástroj, přípravky, svářecí zařízení, kalibrační rigy, formovací formy byly rozebrány a v mnoha případech i zlikvidovány. Továrny, které vyráběly motory pro rakety. Každý z nich byl mistrovským dílem přesného potrubí, které vedlo kapalný kyslík a kerosen přes tisíce individuálních trysek, aby vyprodukoval 1,5 milionu liber tahu, byly přeřezány na úplně jiné účely nebo úplně uzavřeny. Dodavatelé, kteří stavěli hlavní součásti Saturnu V, nedostali žádné pokračovací zakázky. North American Rockwell, která stavěla druhou stupeň S2, přešla na jiné obranné zakázky. Douglas Aircraft, která stavěla třetí stupeň SVB, byla začleněna do McDonnell Douglas a nakonec do Boeingu. Montážní zařízení Michoud v New Orleans, kde byly svařovány obrovské nádrže prvního stupně v budově tak velké, že má vlastní počasí, bylo převedeno na výrobu vnějších nádrží raketoplánů. Infrastruktura fyzicky existovala, ale její účel, konfigurace, pracovní síla a institucionální poslání byly zcela přeměněny. 3 nevyužité rakety Saturn V přežily. Jedna leží na boku v Kennedy Space Center na Floridě. Další je vystavena v Johnson Space Center v Houstonu. Třetí je vystavena v US Space and Rocket Center v Huntsville v Alabamě. Jsou to impozantní artefakty, ale artefakty je přesně to správné slovo. Jsou to objekty uchované pro historické úvahy, nikoli pro provozní použití. Nemůžete tankovat výstavní exponát muzea. Nemůžete vypustit výstavní kus. A i kdybyste mohli, jednoraketové nosiče není vesmírný program. Vesmírný program je živý systém továren, dodavatelských řetězců, inženýrských týmů, testovacích zařízení, startovní infrastruktury a institucionálních znalostí, který funguje jako integrovaná celek. Rakety v těchto muzeích jsou orgány odstraněné z těla, které už neexistuje. Ztráta Saturnu V, ač je dramatická, představuje pouze nejviditelnější vrstvu mnohem hlubšího ničení. Skutečné zkáza nebyla ztráta hardware. Tato ztráta lidské infrastruktury, která hardware vytvořila. Na vrcholu svého rozmachu zahrnoval pracovní sílu Apollo všechny státy Unie, zaměstnávající 250 000 inženýrů a techniků, podporovaných ještě větší sítí výroby a logistiky. To nebyli zaměnitelní pracovníci vykonávající univerzální úkoly. To specialisté svářeči, kteří rozuměli specifickému metalurgickému chování hliníkových měděných slitin používaných v kryogenních nádržích při teplotách minus 250 stupňů Fahrenheita. Obráběči, kteří mohli udržovat tolerance na 10 000 palce u komponentů turbodmychadel rotujících při 6 000 otáčkách za minutu. Električtí inženýři, kteří navrhovali svazky obsahující míle vodičů, jež museli fungovat naprosto bezvadně při vibracích, akustickém šoku a tepelných extrémech při startu. Systémoví inženýři, kteří rozuměli, jak 10 000 subsystémů od 200 různých dodavatelů se integruje do jednoho vozidla, jež muselo fungovat dokonale při první zkoušce a pokaždé, když šlo o lidské životy. Když Apollo skončilo, tito lidé nevstoupili do kryogenního spánku. Pokračovali v práci. Svářeči našli práci v loděnicích a chemických závodech.
Obráběči přešli na výrobu automobilů a obranného průmyslu. Električtí inženýři se připojili k počítačovému průmyslu. Systémoví inženýři se rozptýlili do několika odvětví. Do 5 let od poslední lunární mise byla pracovní síla, která umožnila Apollu, rozptýlena po americké ekonomice. Její kolektivní expertiza byla rozředěna k nepoužitelnému stavu. Část této expertizy byla zdokumentována. Existovaly plány, technické zprávy zaplnily sklady. Testovací data byla archivována na magnetických páskách a mikrofilmech. Ale každý, kdo někdy zkoušel postavit něco složitého pouze z dokumentace, chápe rozdíl mezi tím, co ukazují výkresy, a tím, co znají zkušení ruce. Výkres může specifikovat geometrii svarových spojů, výplňový materiál, nastavení proudu a napětí a složení ochranné atmosféry. Co výkres nezachytí, je jemná technika zkušeného svářeče, která kompenzuje, jak se daná slitina deformuje pod teplotním namáháním při vícestupňovém svařování kryogenního pásu. Tato úprava, mírná změna úhlu hořáku, specifická rychlost pohybu, kterou se naučil po letech opakování, pocit, kdy je kaluž správně, existuje jako tacitní znalost. Žije v svalové paměti a profesionální intuici. Přenáší se neskrze dokumenty, ale skrze učňovství, stát vedle někoho, kdo to dělal úspěšně 10 000krát a absorbovat to, co nelze sepsat. Když se pracovní síla Apolla rozptýlila, tyto řetězce přenosu se přetrhly. Mistři odešli a odnesli si své mistrovství s sebou. Učeňové, kteří by mohli předat znalosti dál, nikdy nebyli vyškoleni, protože na jejich výcvik nebyl žádný program. NASA objevil hloubku této ztráty až o desetiletí později a toto zjištění bylo šokující. V 90. letech, když inženýři z Centra kosmických letů Marshall v Huntsville pokoušeli odkazovat na dokumentaci Saturnu 5 pro využití při vývoji nových raket, narazili na archiv, který byl mnohem méně užitečný, než si všichni mysleli. Plány byly neúplné. Výrobní specifikace odkazovaly na postupy označené pouze interními kódy, které žádný živý inženýr nedokázal rozluštit. Montážní pokyny obsahovaly poznámky jako podle standardní praxe dílny, což bylo technikům z roku 1966 naprosto jasné, ale po 30 letech naprosto nesrozumitelné. Standardní praxe dílny byla pryč. Odešla s lidmi, kteří ji praktikovali. Některé zprávy popisují tuto situaci frází ztratili jsme technologii, tato formulace, i když emocionálně rezonantní a široce opakovaná, je mírně nepřesná v důležitém smyslu. Základní fyzika se nezměnila. Newtonovy zákony stále řídí raketové pohonné systémy. Termodynamické principy konstrukce spalovacích komor zůstávají pochopené. Základní inženýrské znalosti, které umožňují stavbu raket, nebyly zapomenuty. Se ztratilo, bylo něco konkrétnějšího a v praktických termínech více devastujícího. Průmyslová schopnost vyrábět specifický hardware. Dodavatelské řetězce, které dodávaly exotické slitiny požadovaných stupňů a množství. Výrobní procesy, vylepšené roky zkoušek a omylů. Postupy kontroly jakosti kalibrované na jedinečné požadavky kosmických zařízení určených pro posádku. Zkušenosti s integrací, které umožnily, aby se desítky tisíc součástí stovek různých zdrojů spojily do funkčního vozidla. Institucionální reflexy, které věděly, které problémy jsou vážné a které zvládnutelné. Vědět, kdy přestat s testováním a začít stavět. Vědět, jak udělat 1000 malých rozhodnutí denně, které vyžaduje složitý vývojový program. Obnovení této schopnosti není otázkou vytažení starých výkresů z archivu a jejich předání moderním strojírenským dílnám. Vyžaduje znovu sestavit celý ekosystém specializované výroby, a to v průmyslovém prostředí, které se od 60. let proměnilo k nepoznání. Zvažte jeden malý příklad. Vstřikovací deska motoru obsahovala přibližně 2600 jednotlivých trysek paliva a oxidačního činidla. Každá byla přesně vrtána a umístěna tak, aby vytvářela specifický postřik, který zajišťoval stabilní spalování při tlacích v komoře blížících se 4500 psy. Výrobní proces tohoto jediného komponentu vyžadoval specializované obráběcí zařízení, speciální přípravky a režim kontroly jakosti, který trval týdny na každou jednotku. Technikové, kteří tuto práci vykonávali, vyvinuli intuitivní porozumění tomu, jak ovlivňují vrtací nástroje celkovou geometrii, jak se posunuje zarovnání přípravků během sériové výroby a jak odhalit jemné odchylky rozměrů, které mohly vést ke stabilitě spalování. Když inženýři NASA znovu nahlédli do dokumentace motoru po desetiletích jako součást studií na vývoj příští generace motorů, zjistili, že opětovné vytvoření vstřikovací desky pomocí moderních výrobních technik je z principu jednoduché, ale v praxi překvapivě složité.
Staré specifikace předpokládaly výrobní metody, které již neexistovaly. Moderní CNC obrábění by dosáhlo požadovaných tolerancí, ale parametry procesu musely být vyvinuty od nuly. Tiché znalosti o tom, jak byla původní vstřikovací deska ověřována, které výsledky testů byly přijatelné, jaké odchylky byly únosné, které vzory v testovacích datech naznačovaly vznikající problémy, musely být znovu vytvořeny prostřednictvím nákladného a časově náročného pokusu a omylu. Pokud tento problém přepočítáme na všechny hlavní komponenty těžké nosné rakety, začínáme chápat rozsah toho, co se ztratilo. Saturn obsahoval přibližně 3 miliony jednotlivých dílů. Každý byl vyroben, zkontrolován a složen lidmi, jejichž odborné znalosti zmizely spolu s programem. Obnova schopnosti vyrábět i jen zlomek těchto součástí vyžaduje investice času, peněz a lidského kapitálu, které převyšují náklady původního vývoje, protože původní vývoj těžil z existující průmyslové základny, která již neexistuje. Rozpočtová trajektorie, která následovala po zrušení Apolla, zajistila, že tato obnova nebude probíhat po desetiletí. Po vrcholu financování Apolla začal rozpočet NASA klesat a nikdy se nezotavil. V roce 1970, rok po prvním přistání na Měsíci, už rozpočet NASA výrazně poklesl. Do roku 1975 klesl na přibližně 1% federálního výdaje. V té době zůstává v rozmezí 0,5% až 1%, kolísá s politickými cykly, ale nikdy se nepřiblížil k úrovni investic z dob Apolla. Tato úroveň financování není zanedbatelná. 1% federálního rozpočtu stále představuje miliardy dolarů ročně. Ale je zásadně nedostatečná k současnému udržování stávajících programů i vývoji nových schopností hlubokého vesmíru. NASA byla po 50 let nucena dělat volby, kterým vedení doby Apolla nikdy čelit nemohlo, které priority financovat a které odložit, jaké technologie rozvíjet a které opustit, které mise uskutečnit a které nechat pouze na papíře. Kosmický raketoplán absorboval důsledky tohoto omezeného rozpočtu víc než kterýkoliv jiný program. A přitom využil zdroje, které by jinak mohly podpořit či znovu vybudovat schopnosti v hlubokém vesmíru. Raketoplán byl začátkem 70. let prodán Kongresu a americkému veřejnosti jako revoluce v kosmické dopravě. Píš byl svůdný znovu použitelná kosmická loď, která by odstartovala jako raketa, fungovala na oběžné dráze jako laboratoř a přistála jako letadlo. Frekvence letů 40 až 50 misí ročně při nízkých nákladech na let umožnila zpřístupnění vesmíru jako rutinní záležitosti. Vozidlo tak univerzální, že mohlo sloužit vojenským, vědeckým i komerčním zákazníkům současně, zatímco činilo zastaralé, vyhazovatelné rakety éry Apolla nepotřebnými. Téměř žádná z těchto slibů se nenaplnila. Shuttle uskutečnil celkem 135 misí za 30 let provozu, což je průměrně asi 4,5 letu ročně, nikoli 50. Každá mise stála přibližně 1,5 miliardy dolarů, když byly započítány všechny provozní a infrastrukturní náklady. Doba mezi lety se prodloužila na měsíce spíše než na týdny, jak původně předpokládali. Vozidlo vyžadovalo armádu techniků k inspekci, obnově a opětovné certifikaci po každé misi. Znovu použitelnost, která měla snižovat náklady, je ve skutečnosti zvyšovala kvůli mimořádné zátěži na údržbu, která byla nutná k udržení bezpečného letu po opakovaném vystavení tepelným a mechanickým stresům při startu a návratu. Shuttle nebyl špatným kosmickým plavidlem. Byl skutečně pozoruhodným inženýrským počinem v mnoha ohledech. Mohl přepravit náklady až zhruba 23 metrických tun na nízkou oběžnou dráhu Země. Podporoval posádky až 7 astronautů. Umožnil stavbu Mezinárodní vesmírné stanice tím, že doručoval moduly a komponenty, které žádné jiné vozidlo té doby nedokázalo přepravit. Nasazoval, obsluhoval a opravoval teleskop Hubble. Prováděl stovky vědeckých experimentů napříč disciplínami od materiálových věd po lidskou fyziologii. Ale Shuttle měl svůj strop a tím stropem byla nízká oběžná dráha Země. Maximální výška byla přibližně 600 kilometrů. Měsíc je vzdálený 384 000 kilometrů. Shuttle nemohl dosáhnout Měsíce stejně jako přístavní trajekt nemůže přeplavat Atlantik. Přesto po 3 desetiletí toto orbitální vozidlo spotřebovalo drtivou většinu rozpočtu NASA na pilotovanou vesmírnou dopravu, pracovní síly, zařízení, inženýrskou pozornost, institucionální zaměření a politický kapitál. Není to primárně kritika designu Shuttle nebo lidí, kteří jej obsluhovali. Je to strukturální poznámka o tom, co se stane, když jediný program monopolizuje omezený rozpočet. Každý dolar utracený na provoz Shuttle znamenal $1 méně na vývoj příští generace dopravních prostředků pro hluboký vesmír.
Každý inženýr přidělený na údržbu Shuttle nebyl pracující na těžkých nosných raketách, lunárních landerech nebo habitatních modulech pro hluboký vesmír. Každé rozhodnutí managementu směřující k frekvenci letu a bezpečnosti Shuttle bylo rozhodnutím, které neřešilo výzvu návratu lidí na Měsíc. Přemýšlejte, co těch 30 let omezených rozpočtů vlastně zabránilo. V 80. a 90. letech, zatímco provoz Shuttlu spotřebovával většinu zdrojů NASA na pilotované vesmírné lety, zůstala zcela nevyužitá celá generace technologií pro hluboký vesmír. Návrhy lunárních landerů zůstaly na papíře. Uzavřené smyčkové systémy života, které by mohly udržovat posádky týdny či měsíce za nízkou oběžnou dráhou, dostaly pouze skromné financování ve výzkumu v laboratořích, nikoli potřebné investice do vývoje letových hardwarů. Pokročilé návrhy vesmírných obleků, schopných zvládnout drsnou lunární prachovou prostředí, byly ve stadiu konceptuálních studií, ale nikdy nedospěly do fáze prototypů. In situ využití zdrojů. Technologie, která by mohla astronautům umožnit extrahovat vodu a vyrábět pohonné hmoty z lunárního regolitu, existovala jen jako teoretický rámec diskutovaný na akademických konferencích. Moduly pro obydlí ve hlubokém vesmíru, radiačně odolné energetické systémy, autonomní povrchové roverové vozidla schopná operovat v lunárním termálním prostředí. Každá z těchto technologií by vyžadovala desetiletí specializovaného vývoje, aby byla připravena k letu. Každá dostávala příležitostné financování studií, které produkovaly zprávy a doporučení, ale žádný letový hardware. Shuttle nejenže zabránil NASA v létání na Měsíc. Bránil také vývoji technologií, které by učinily budoucí program Luna rychlejším, levnějším a technicky vyspělejším, až nastal politický moment. Každý rok bez udržitelných investic do těchto schopností znamenal další rok zpoždění návratu na lunární povrch. Náklad příležitosti byl ohromný. Za 30 let provozu Shuttlu NASA utratila přibližně $200 miliard v dnešním přepočtu, což je srovnatelné s celkovými náklady programu Apollo. Apollo však získalo schopnost dosáhnout Měsíce, zatímco Shuttle pouze schopnost dosáhnout výšky tisícinou cesty tam. Mezinárodní vesmírná stanice tento vzor rozšířila a prohloubila. Výstavba stanice začala prvním spuštěním modulu v roce 1998 a během následujícího desetiletí spotřebovala obrovské zdroje. Stanice je skutečným zázrakem mezinárodní inženýrské spolupráce. Poskytla nepřerušenou platformu pro vědecký výzkum na oběžné dráze přes 20 let, generující cenná data o vlivu dlouhodobé mikrogravitace na lidské tělo. Ta, která budou nezbytná pro jakoukoliv budoucí misi do hlubokého vesmíru, včetně návratu na Měsíc. Ale stejně jako Shuttle, který ji postavil, i stanice existuje na nízké oběžné dráze Země. A stejně jako Shuttle i ona absorbovala rozpočet, inženýrské kapacity a institucionální pozornost, které by jinak mohly být směrovány na rozvoj schopností pro hluboký vesmír. Přibližně 2 desetiletí byl program pilotovaných vesmírných letů NASA téměř výlučně definován 2 cíli. Provoz Shuttlu a výstavba a údržba stanice. Oba byly hodnotné cíle. Ani jeden však nepostoupil lidstvo o 1 kilometr blíže ke Měsíci. Kombinovaný efekt dominance Shuttlu a stanice způsobil půlstoletí mezeru v schopnosti lidského průzkumu hlubokého vesmíru. Když poslední posádka Apollo opustila povrch Měsíce v prosinci 1972, Spojené státy měly provozní zařízení schopné dopravit lidi na Měsíc. Do doby, než byl Shuttle vyřazen v červenci 2011, tato schopnost již téměř 4 desetiletí chyběla a průmyslová základna potřebná k jejímu opětovnému vytvoření byla zcela přeměněna. Bylo učiněno několik pokusů o prolomení tohoto cyklu a pochopení, proč selhali, odhaluje strukturální povahu problému. V roce 1989 při 20. výročí přistání Apollo 11 prezident George H. Bush oznámil iniciativu pro vesmírný průzkum. Stojící na schodech Národního muzea letectví a vesmíru vyzval k trvalému návratu na Měsíc a k případným lidským misím na Mars. NASA odpověděla studií nazvanou 90-denní zpráva, která načrtla architekturu vyžadující odhadovaných $500 miliard během 20 až 30 let. Kongres se od této ceny odvrátil. Iniciativa byla funkčně mrtvá během 2 let. Zavražděna nikoliv technickou nemožností, ale fiskální neochotou. V roce 2004 prezident George W. Bush oznámil vizi pro vesmírný průzkum, která volala po dokončení Mezinárodní vesmírné stanice, vyřazení Shuttle, vývoji nových posádkových a nákladních vozidel a návratu astronautů na Měsíc do roku 2020. Výsledný program konstelační vytvořil rané návrhy pro nosnou raketu Ares 1, těžkou nosnou raketu Ares, posádkovou kapsli Orion a přistávací modul Altair Luna.
Probíhala skutečná inženýrská práce. Řezaly se kovy. Prováděly se testy. Pokrok byl dosažen. Ale program byl chronicky nedostatečně financován vzhledem ke svým ambicím. Plán se zpožďoval. Náklady rostly. Komise Augustine, kterou svolal prezident Obama v roce 2009 k posouzení plánů NASA pro lidský vesmírný program, uzavřela, že cíle konstelace nejsou proveditelné při předpokládaných rozpočtových profilech. Výbor zjistil, že bez významného zvýšení rozpočtu, které ani administrativa, ani kongres nebyli ochotni poskytnout, nemůže program dosáhnout přistání na Měsíci v rozumném čase. V roce 2010 prezident Obama konstelaci zrušil. Raketový střet RISE-I a modul Altair byly ukončeny. Raketový střet RISE se vyvinul v to, co se nakonec stalo systémem kosmického startu. Kapsle Orion přežila a pokračuje ve vývoji dodnes jako součást architektury Artemis, ale miliardy dolarů investované do vývoje zrušených systémů nepřinesly žádné provozní zařízení. Inženýři, kteří strávili roky vývojem komponentů specifických pro konstelaci, sledovali, jak jejich práce je archivována spíše než vypuštěna do vesmíru. Lidské náklady na toto zrušení šly daleko za rozpočtové ztráty. Inženýři, kteří se přestěhovali do Huntsville, Houstonu nebo Capitolu s nadějí na stavbu nové generace hlubokovesmírných vozidel, se ocitli přeřazeni do programů s nejistou budoucností nebo byli úplně propuštěni. Středně pokročilí specialisté, kteří vložili 5 nebo 6 let do rozvoje znalostí o specifických systémech konstelace, jako je motor Throttle Descent na modulu Altair Lander nebo stupeň odletu Země u Eris, zjistili, že jejich dovednosti nemají okamžitou uplatnitelnost jinde. Někteří přešli do komerčního vesmírného sektoru. Jiní opustili letectví úplně, nesoucí s sebou přesně ten druh hlubokovesmírného inženýrství, který by byl zoufale potřeba, až se nevyhnutelně objeví další lunární program. Institucionální poškození se zhoršovalo s každým cyklem. Do doby, než byla oznámena Artemis, byla generace odborníků v letectví formována zcela programy, které začaly a skončily. Jejich klíčové kariérní zkušenosti nebyly z budování a létání s hardwarem, ale z navrhování systémů, které byly zrušeny ještě předtím, než se dostali na startovací rampu. To vytvořilo specifický druh institucionální opatrnosti, neochotu plně se zavázat k dlouhodobé vizi jakéhokoliv programu, protože zkušenost učila, že se vize změní s další administrativou. Nábor mladých inženýrů se stal složitějším, když nejupřímnější odpověď na otázku "zůstane tento program za 10 let" bylo nepříjemné ticho. V roce 2017 podepsala administrace Trumpa vesmírnou politickou direktivu 1, která přiorientovala NASA směrem k Měsíci. Do roku 2019 byl časový plán zrychlen tak, aby cílem bylo přistání v roce 2024. Program Artemis byl formálně založen na přeživších prvcích konstelace, především Orionu a SLS. Přidáním nových komponentů, včetně lunárního brány a komerčně vyvíjených systémů přistání, tento program představoval nejkonkrétnější a nejlépe financovaný pokus o návrat na Měsíc od samotného Apolla. Ale i Artemis se potýká se strukturálními silami, které porazily její předchůdce. Systém kosmického startu, ač technicky působivý, zaznamenal trvalý růst nákladů a zpoždění v plánech. Jeho náklady na let přesahovaly 4 miliardy dolarů na rané mise, což kritizoval i inspektor generál NASA od svých vlastních kritiků komerčních alternativ. Vývoj lidského systému přistání zadávaný SpaceX a později i Blue Origin závisí na technologiích, zejména orbitálním doplňování paliva ve velkém měřítku, které ještě nebyly operativně demonstrovány. Časové plány se opakovaně zpožďovaly. Původní cílové datum přistání v roce 2024 bylo odsunuto na 2025, poté na 2026 a může se posunout ještě dále. Každý z těchto programů, vesmírná průzkumná iniciativa, konstelace a do jisté míry Artemis, čelil stejné základní překážce. Netechnické nemožnosti, ale nesouladu mezi časovými rámci vývoje vesmírného zařízení a časovými rámci politické závaznosti. Vyvinout nový nosič schopný pro lidské použití od konceptu po operační let trvá přibližně 10 až 15 let za příznivých podmínek. Vyvíjení lunárního přistávacího modulu, hlubokohorské stanice a související pozemní infrastruktury přidává další roky. Realistický časový rámec pro zavedení udržitelné schopnosti na povrchu Měsíce, počínaje výchozím bodem po programu raketoplánů, se táhne desetiletími, nikoli roky. Žádný americký prezident nezastává funkci více než 8 let. Prioritní cíle kongresu se mění s každou volební cyklem. Rozpočtový proces funguje na roční bázi s omezenými předpoklady do budoucna.
Program, který vyžaduje desetiletí konzistentních investic, musí přežít několik změn v administrativě, z nichž každá přináší nové priority, nové poradce a nové politické kalkulace o tom, jak rozdělit vzácné zdroje. Výsledkem je cyklus zahájení a zrušení, který spotřeboval desítky miliard dolarů, přičemž vytvořil pozoruhodně málo provozní hlubokohorské schopnosti. Každá nová administrativa oznamuje odvážné cíle. Každá financuje program, který dělá skutečný, ale nedokonalý pokrok. Každý nástupce přezkoumá zděděný program, zjistí, že je příliš drahý, příliš pomalý nebo nesouladný s jejich prioritami a přeorganizuje ho nebo zruší. Inženýři, kteří věnovali roky jednomu architektonickému řešení, sledují jeho rozpad a jsou požádáni, aby začali znovu s novým. Industriální partneři, kteří investovali do konkrétních technologií, zjistí, že jejich smlouvy jsou ukončeny a výrobní linky jsou odstavné. Institucionální znalosti, které se shromažďovaly během vývoje jednoho programu, jsou částečně ztraceny při přechodu na další. To není jen neefektivní. To je aktivně škodlivé. Každé zrušení nejenže nezrychlí dosažení cíle. Posouvá úsilí zpět tím, že rozptyluje týmy, plýtvá investovaným kapitálem a oslabuje důvěru pracovních sil a průmyslové základny, že jakýkoliv budoucí program přežije dostatečně dlouho na dokončení. Letecký průmysl si osvojil určitý druh unavené skepsy při oznamování návratů na Měsíc. Inženýři, kteří se připojili k NASA nebo jejím dodavatelům na začátku 2000 let ke spolupráci na programu Konstelace, sledovali jeho zrušení. Někteří z těchto inženýrů byli přeřazeni na vývoj SLS a Orionu, jen aby viděli, jak se prodlužují časové plány a rozpočty se zužují. Mladší inženýři vstupující do oboru dnes nemají žádnou institucionální paměť o časech, kdy programy lidské průzkumu hlubokého vesmíru končily úspěšně. Jejich celé profesní zkušenosti byly formovány programy, které začínají, bojují a končí. To eroze pracovních sil může být nejškodlivější dlouhodobou důsledkem desetiletí po Apollu. Raketami lze navrhnout na papíře relativně rychle. Továrny lze postavit za několik let. Ale vybudování pracovních sil s dovednostmi, zkušenostmi a institucionální důvěrou k realizaci tak složitého programu, jako je návrat na Měsíc, trvá generaci. Tato generace musí být najata, vyškolena, udržována přes nevyhnutelné obtíže vývoje a dostávat příležitost stavět a vypouštět hardware, nejen jej navrhovat, ale i dokončit a uvést do provozu. Cyklus začínání a zastavování jim tuto příležitost odepírá. A tím podkopává základ, na kterém musí být každý budoucí program postaven. Souhrnný obrázek 53 let po posledním lidském otisku vtlačeném do měsíčního prachu je znepokojivý. Raketové motory jsou pryč. Továrny jsou přestavěny. Pracovní síla je rozptýlená. Institucionální znalosti jsou rozštěpené. Rozpočet je jen zlomkem toho, co vyžadovalo Apollo. Bylo zahájeno a opuštěno několik pokusů o obnovení schopnosti hlubokého vesmíru, přičemž každý spotřeboval zdroje a zanechal jen částečný pokrok. Moderní snaha vrátit člověka na Měsíc nezačíná tam, kde Apollo skončilo. Začíná na pozici, která je v mnoha praktických ohledech složitější, než kde Apollo začalo. Protože Apollo začínalo s čistým štítem a prázdným šekem. Zatímco Artemis musí překonat nahromaděný technický dluh, politickou zátěž a institucionální jizvy 5 desetiletí nesprávných začátků, rozdíl mezi Apollo a dneškem se dokonce rozšiřuje i na základní mechanismy zadávání zakázek a výroby. V 60. letech mohla NASA směřovat smlouvy na konkrétní firmy s relativně zjednodušenými konkurenčními procesy. Agentura mohla nařídit domácí zdroje téměř pro každý komponent, čímž zajistila, že dodavatelské řetězce zůstávají v rámci národních hranic a pod přímým vládním dohledem. Výrobní zařízení byla často speciálně postavena s federálními prostředky právě pro hardware Apollo, což znamenalo, že agentura efektivně kontrolovala prostředky výroby. Moderní zadávání zakázek ve vesmírném průmyslu probíhá přes vrstvy regulatorních požadavků, konkurenčního řízení, jednání o duševním vlastnictví a mezinárodních obchodních záležitostech, což přidává roky a významné náklady ke každé větší zakázce. Dodavatelské řetězce jsou globalizované. Jeden raketový motor může obsahovat slitiny pocházející ze 3 kontinentů, elektronické součástky vyrobené v několika zemích a software vyvíjený týmy přes půl tuctu časových zón. Řízení této složitosti je možné, ale klade na sebe režijní náklady a rizika zpoždění, kterým se Apolloho domesticky omezená průmyslová základna nikdy nepostavila. Průmyslový stroj, který vyslal lidi na Měsíc, nebyl uskladněn. Nebyl zachován pro budoucí generace.
Byl rozebrán kus po kusu, osoba po osobě, rozhodnutí po rozhodnutí, až nezbylo nic než exponáty v muzeu a vybledlá dokumentace. Přestavět tento stroj nebo spíše postavit zcela nový, přizpůsobený moderním požadavkům, je hlavní výzvou současné doby. A tato výzva je nesmírně stížena faktem, který většina lidí považuje za protichůdný. Samotná mise, skutečný úkol vyslat lidi na Měsíc a udržet je naživu, je nyní mnohem náročnější než v roce 1969. Ne proto, že by se Měsíc změnil, ale proto, že vše, co od mise požadujeme, se změnilo k nepoznání. To proměna je tím, kde se příběh dále ubírá. Existuje hluboce intuitivní představa, která formuje způsob, jakým většina lidí přemýšlí o technologickém pokroku. To představa zní přibližně takto. Pokud jsme před 50 lety dokázali něco s primitivní technologií, měli bychom dnes s moderními nástroji být schopni to udělat lépe, rychleji a levněji. Nosíme v kapsách superpočítače, které obsahují více výpočetního výkonu než všechny stroje použité v celém programu Apollo dohromady. Máme materiálové vědy, které si inženýři v 60. letech nedokázali představit. Disponujeme výrobní přesností, výpočetním modelováním, přenosovou kapacitou a schopností simulace. To by se inženýrům, kteří navrhovali Saturn, zdálo jako sci-fi. Určitě by s tímto vším mělo být snazší přistát na Měsíci než tehdy. Tento argument působí nepopiratelně. Je však zcela mylný. Ne proto, že by technologické výhody byly iluzorní. Jsou skutečné a mají význam. Ale protože jsou uplatňovány na zásadně odlišný problém, cíl mise, kterou měl Apollo splnit, a cíl, který musí splnit moderní lunární programy, mají společné jedno místo určení. Sdílejí téměř nic jiného. Pochopení tohoto rozlišení je klíčové pro pochopení, proč návrat na Měsíc trval tak dlouho a proč je inženýrská výzva v mnoha zásadních ohledech dnes složitější než v roce 1969. Těžkosti nepřicházejí od samotného Měsíce. Měsíc se nezměnil. Těžkost přichází od nás, od toho, co nyní od jakékoliv mise, která veze člověka za nízkou oběžnou dráhu Země, požadujeme. Začněme s nejzákladnější architektonickou rozdílností, protože určuje vše, co následuje. Apollo bylo navrženo kolem jediného konceptu. Minimální doba na cíli. Dostat se na povrch. Provádět aktivity. Odejít z povrchu. Vrátit se domů. Celý profil mise byl navržen tak, aby minimalizoval dobu expozice všem nebezpečím, která Měsíc představuje. Posádky strávily mezi 21 a 75 hodinami na lunárním povrchu během 6 přistávacích misí. Nejdelší den Apollo 17 trval něco málo přes 3 dny. Na cestu z Země na oběžnou dráhu Měsíce byl přibližně 3 dny tam a zpět. Celková doba mise od startu po přistání se pohybovala od 8 do 12 dní. Každý systém na palubě lodi byl dimenzován na tento časový rámec a ne o minutu déle. Zásoby kyslíku, vodní rezervy, zásoby jídla, kapacita odstraňování oxidu uhličitého, napájení bateriemi, tepelná regulace, vše bylo vypočítáno podle očekávané délky mise plus skromná rezerva na nečekané situace. Nepočítalo se s přebytkem. Neexistovala žádná možnost prodloužit pobyt, pokud by bylo objeveno něco zajímavého. Nebyla žádná kapacita počkat na nouzovou situaci, která by trvala déle, než co mohly vydržet vestavěné zásoby. To nebylo špatné plánování. To byla tvrdá optimalizace. Každý kilogram dalších spotřebních materiálů znamenal kilogram méně něčeho jiného. Vědecké přístroje, zásoby paliva, konstrukční rezerva. Modul Luna byl tak omezen hmotností, že jeho stěny kabiny měřily v některých částech sotva 1/3 milimetru, tak tenké, že inženýr při sestavování s příliš velkým tlakem mohl riskovat propíchnutí tlakového tělesa. Vozidlo bylo navrženo na samé hranici fyzických možností, protože každý gram se počítal a mise byla navržena tak, aby potřebovala co nejméně gramů. Moderní lunární programy takto nefungují. Cíle se zásadně změnily. Program Artemis a jeho mezinárodní protějšky nejsou určeny k zasazení vlajek a sběru vzorků při krátkých návštěvách. Jsou navrženy tak, aby zajišťovaly udržitelnou lidskou přítomnost po týdny, nejdříve pak měsíce a nakonec trvalé osídlení s rotující posádkou. Architektonické požadavky na takovou přítomnost jsou kategoricky odlišné od těch, které požadovalo Apollo. A rozdíly se zhoršují ve všech systémech a podsystémech na vozidle i na povrchu. Vezměme si například životní podporu, protože jasně ilustruje problém škálování. Apollo používalo takzvané otevřené smyčky životní podpory.
Kyslík byl skladován ve vysokotlakých nádržích a uvolňován do kabiny podle potřeby. Oxid uhličitý vydechovaný posádkou byl odstraňován průchodem kabinního vzduchu přes lithium-hydroxidové kazety, chemické houby, které absorbovaly oxid uhličitý prostřednictvím nevratné reakce. Jakmile byla kazeta nasycená, byla odložena a nahrazena novou. Byla generována jako vedlejší produkt palivových článků vodíku a kyslíku, které vyráběly elektřinu. Jídlo bylo přepravováno v předbaleném stavu. Odpadky byly shromažďovány a skladovány. Tento přístup je elegantní pro krátké mise. Hmotnost spotřebního materiálu roste přímo úměrně velikosti posádky a délce trvání. 2 astronauti na 3 dny potřebují určité množství kyslíku, kazet lithium hydroxidu, vody a jídla. Čísla jsou zvládnutelná. Systémy jsou jednoduché. Režimy selhání jsou dobře pochopené. Celá architektura životní podpory pro pobyt na povrchu modulu Apollo Luna vážila několik stovek kilogramů. Nyní rozšíříme stejný přístup otevřené smyčky na misi trvající 28 dní s posádkou 4 lidí. Potřeby kyslíku se přibližně zvyšují o 19krát. Požadavky na kazety lithium hydroxidu se zvyšují stejným faktorem. Spotřeba vody nejen na pití, ale i na přípravu jídla, chlazení vybavení a hygienu se poměrně úměrně zvětšuje. Hmotnost jídla roste. Objem skladování odpadků se zvětšuje. Celková hmotnost spotřebního materiálu pro 4týdenní pobyt na povrchu pomocí systému otevřené smyčky Apollo by přesáhla celkovou nosnost lunárního modulu o výraznou rezervu. Nelze nést dostatek zásob na udržení posádky po měsíci systémy navrženými na 3denní kempování. Řešením jsou částečně nebo úplně uzavřené systémy životní podpory, které recyklují vzduch a vodu místo toho, aby je spotřebovávaly a odstraňovaly. Mezinárodní vesmírná stanice takové systémy provozuje již přes 2 desetiletí a fungují. Systém recyklace vody na stanici zpracovává vlhkost, kondenzát i moč na přenosnou vodu. S nedávnými vylepšeními, včetně sestavy na zpracování slaného roztoku, se účinnost obnovy zvýšila přibližně na 98%. Systém výroby kyslíku elektrolýzou vody produkuje dýchatelný kyslík. Součást odstraňování oxidu uhličitého využívá regenerovatelné vrstvy, které lze znovu použít 1000krát na místo jednorázových kazet. Tyto systémy zásadně snižují hmotnost spotřebních materiálů, jež musí být vyslány z Země. Z toho, abyste nesli veškerou vodu potřebnou pro celou misi, máte jen skromnou počáteční zásobu a neustále ji recyklujete. 100 kazet s hydroxidem litháným instalujete regenerovatelný systém, který zpracovává oxid uhličitý nepřetržitě s pouze periodickou údržbou. Uzavřený životní podpůrný okruh však přináší složitosti, kterým systémy s otevřeným okruhem zcela unikají. Systém obnovy vody na Mezinárodní vesmírné stanici je sofistikovaným dílem chemického inženýrství zahrnujícím destilaci, filtraci, katalytickou oxidaci a iontovou výměnu. Vyžaduje pravidelnou údržbu, výměnu filtrů a katalytických vrstev a dohled vyškoleného posádky. Došlo zde k selháním, zablokování čerpadel, kontaminacím, poruchám senzorů, které vyžadovaly odstraňování závad a opravy na stanici. Tyto poruchy jsou zvládnutelné, protože zásobovací lodě mohou dodat náhradní díly během několika týdnů a posádka může přežít na zásobách, zatímco se provádí opravy. Na povrchu Měsíce se však výpočet mění. Obnova zásob ze Země vyžaduje speciální start, tranzit a přistání. Proces trvá týdny až měsíce, nikoli dny. Náhradní díly musí být buď předem převezeny, čímž se zvyšuje hmotnost, nebo vyrobeny na místě pomocí technologií, které dosud neexistují. Porucha životního prostředí, která by na stanici byla jen menší nepříjemností, se na Měsíci může stát potenciální nouzovou situací. To vyžaduje záložní systémy, náhradní díly a alternativní provozní režimy, které přidávají na hmotnosti, složitosti a nákladech. Adaptace technologie životního prostředí stanice na lunární podmínky přináší další výzvy, které nemají analogii v nízké oběžné dráze Země. Měsíční gravitace je zhruba 16tinou gravitačního zrychlení Země. Systémy založené na gravitaci, které využívají separaci, včetně mnoha procesů obnovy vody, musí být přizpůsobeny sníženým gravitačním podmínkám. Měsíční prach, který proniká prakticky do všech systémů, je rizikem kontaminace filtrů, těsnění a komponentů pro manipulaci s kapalinami. Tepelná prostředí na povrchu Měsíce, které se pohybují od asi 120 stupňů Celsia na Slunci po minus 170 stupňů Celsia ve stínu, kladou nároky na tepelnou správu, které prostředí na orbitě stanice nevyžaduje. Žádný z těchto problémů není neřešitelný.
Inženýři navrhli a v některých případech otestovali řešení pro každý z nich. Každé řešení však vyžaduje vývoj, testování, kvalifikaci a integraci, což zabere roky a miliardy dolarů. Systémy životního prostředí pro trvalou lunární přítomnost představují nikoli jen menší vylepšení z dob Apollo, ale zcela jinou technologickou generaci, která je bližší tomu, co bude nakonec potřeba pro mise na Mars než čemukoli, co bylo vzlétlo během 60. let. Ochrana před zářením představuje stejně zásadní rozdíl mezi přístupem Apollo a současnými požadavky, a tento rozdíl je zcela řízen časem. Měsíc nemá globální magnetické pole. Prakticky nemá atmosféru. Jeho povrch je vystaven bez významného krytí celému spektru kosmického záření. To zahrnuje galaktické kosmické paprsky, vysokoenergetické částice pocházející ze supernov a další násilné astrofyzikální události v galaxii a sluneční částicové události, intenzivní výbuchy energetických protonů vystřelovaných Sluncem během koronárních hmotných ejektions a slunečních erupcí. Galaktické kosmické paprsky přináší pomalou, kontinuální dávku záření, která se hromadí v čase. Jednotlivé částice jsou mimořádně energetické. Některé nesou kinetickou energii profesionálně hozeného baseballu soustředěnou do jednoho atomového jádra. Tyto částice pronikají běžnými štítovými materiály a některé dokonce vytvářejí sekundární záření, když zasáhnou štít, což může zvýšit dávku pro posádku za tenkou ochranou místo jejího snížení. Efektivní krytí proti galaktickým kosmickým paprskům vyžaduje značnou hmotnost, například několik metrů vrstvy regolit nebo silné vrstvy vodíkem bohatých materiálů, jako je polyetylen nebo voda. Sluneční částicové události jsou jiného charakteru, ale potenciálně ještě nebezpečnější na krátkou dobu. Hlavní sluneční událost může během několika hodin dodat dávku záření, která by se normálně hromadila měsíce galaktického kosmického záření. Intenzita je nepředvídatelná. Události se mohou vyskytnout s malým varováním. Někdy je to jen 15 až 30 minut od prvních viditelných známek na Slunci po příchod energetických částic na vzdálenost Měsíce. Doba trvání se pohybuje od hodin do dnů. Nejzávažnější události zaznamenané v historii by mohly způsobit dávky schopné vyvolat akutní radiační nemoc, nevolnost, oslabení imunity a potenciálně smrt pro nezabezpečené astronauty na povrchu Měsíce. Posádky Apollo byly vystaveny všem těmto rizikům. Přežili, protože jejich mise byly krátké a měli štěstí. Žádná z misí na povrchu Měsíce se nesetkala s velkou sluneční částicovou událostí. To nebylo zaručeno. Sluneční aktivita během éry Apollo byla mírná, ale mezi misemi došlo k významným událostem. Velká protonová událost v srpnu 1972 se odehrála mezi misemi Apollo 16 a 17. Kdyby se shodovala s pobytem na povrchu, posádka by obdržela dávku odhadovanou na několik set milisievertů během několika hodin, což je dost na to, aby způsobila akutní příznaky a významně zvýšila riziko rakoviny v průběhu života. Zda by to bylo smrtelné, je předmětem diskuse, ale určitě by to představovalo lékařskou pohotovost, na kterou by nebylo léčení na lunárním povrchu. Přijetí tohoto rizika bylo kalkulovaným gamblem v souladu s celkovým přístupem Apollo k bezpečnosti posádky. Pravděpodobnost vzniku vážné události během jakéhokoliv konkrétního 72-hodinového období je relativně nízká. U několika misí zůstává kumulativní pravděpodobnost zvládnutelná, pokud jste ochotni přijmout důsledky v případě, že gamble selže. U misí trvajících týdny nebo měsíce se však výpočet zcela mění. Expozice galaktickým kosmickým paprskům se lineárně hromadí s časem. Pobyt na povrchu po dobu 30 dní přináší přibližně 10krát vyšší dávku galaktických kosmických paprsků než 3denní pobyt. Během měsíců se nahromaděná dávka blíží nebo překračuje limity stanovené moderními medicínskými standardy pro vesmírné lety. Pravděpodobnost, že během delšího pobytu na povrchu dojde alespoň k jedné významné solární události s částicemi, se podstatně zvyšuje. U mise trvající celé lunární dne, což je 29,5 dne na Zemi, již nejde o zanedbatelný rizikový faktor. Stává se téměř jistotou při opakovaných misích. Moderní architektura misí proto musí začlenit ochranu před zářením jako základní požadavek na návrh, nikoliv jako akceptované riziko. To znamená, že povrchové obytné moduly by měly mít stínění dostatečné k snížení expozice galaktickým kosmickým paprskům na přijatelnou úroveň, pravděpodobně pomocí vrstvy regolitu naskládané nad obytnými moduly do hloubky několika metrů nebo výstavbou v lávových tunelech, které poskytují přirozené stínění shora.
Dále to znamená vyčlenění speciálních úkrytů před bouřkami v každé tlakové místnosti, schopných ochránit posádku během solárních událostí s dostatečnými zásobami na pobyty od 24 do 72 hodin. Také monitoring záření v reálném čase a systémy včasného varování spojené s sítěmi pozorování slunce. Každý z těchto požadavků přidává na hmotnosti, nákladech a složitosti povrchové architektury. Obytný modul určený k zakopání pod regolitem musí být dostatečně pevný, aby unesl nadložní vrstvu. Úkryt před bouřkami musí být přístupný z každého pracovního místa na povrchu v rámci dostupného varovného času. Monitorovací systémy musí být spolehlivé a záložní. Nic z toho v architektuře Apollo neexistovalo, protože to nebylo nutné pro třídenní sprint. Tepelné prostředí lunárního povrchu přináší inženýrské požadavky, kterým se Apollo vyhýbalo pečlivým plánováním, ale dlouhodobá přítomnost se jim nevyhne. Měsíc se otáčí jednou za 29,5 dne na Zemi. To znamená přibližně 14 dní nepřetržitého slunečního svitu následovaných 14 dny nepřetržité tmy na většině míst. Během slunečního období teploty na povrchu v rovníkových oblastech dosahují přibližně 120 stupňů Celsia. Během lunární noci teploty klesají na přibližně minus 70 stupňů Celsia. Přechod není plynulý. Protože měsíc postrádá atmosféru, která by udržovala nebo rozváděla teplo, teploty se rychle mění při východu nebo západu slunce na místní obloze. By se Apollo přistávali během lunárního rána na pečlivě vybraných rovníkových lokalitách, což zajišťovalo mírné tepelné podmínky po celou dobu pobytu. Posádky nikdy nebyly na povrchu dost dlouho na to, aby se tepelné prostředí významně změnilo. Tepelný řídící systém lunárního modulu byl navržen na úzký teplotní rozsah a krátkodobý provoz. Nemusel zvládat extrémy celého dne, protože k nim nikdy nebyl vystaven. Dlouhodobá přítomnost však musí fungovat přes oba extrémy. Zařízení musí pracovat při teplotách, které by během noci zmrzly oxid uhličitý napevno a během dne se blížily bodu varu vody. Materiály se při tepelných cyklech rozpínají a smršťují, což zatěžuje spoje, těsnění a konstrukční spojení. Elektronika musí být buď aktivně vyhříván přes noc, nebo navržena tak, aby přežila opakované hluboké chladové cykly bez degradace. Maziva v mechanických systémech musí fungovat v rozmezí téměř 300 stupňů Celsia. Výroba energie je nejpřímější tepelnou výzvou. Solární panely během 14denního období svitu produkují dostatek elektřiny, ale během stejné délky noci nevytvářejí nic. Pro trvalou základnu znamená toto buď uložit dostatek energie během dne na pokrytí všech operací po dobu 2 týdnů tmy, což vyžaduje kapacitu baterií řádově přesahující současnou technologii, nebo nasadit jaderné zdroje, které fungují nezávisle na osvětlení sluncem. NASA a Ministerstvo energetiky vyvíjí systémové jaderné zdroje energie pro lunární povrch, počínaje demonstrační technologií s výkonem v kilowatech a postupně směřující k projektu systémové energie s cílem dosáhnout přibližně 40 kW nepřetržitého elektrického výkonu na jednotku. To je smysluplný začátek, ale trvalá základna s podporou života, tepelným managementem, vědeckými operacemi a zpracováním zdrojů na místě bude vyžadovat podstatně vyšší výkon. Bude nutné více jednotek spolu s infrastrukturou pro jejich nasazení, propojení a údržbu. Artemis částečně řešil tepelnou a energetickou výzvu zaměřením na počáteční přistávací místa poblíž jižního pólu Měsíce. Některé vyvýšené lokality poblíž jižního pólu přijímají téměř nepřetržitý sluneční svit díky mírnému axiálnímu naklonění Měsíce, jen 1,5 stupně od ekliptiky. Tyto takzvané vrcholy věčné světla nabízejí dramaticky lepší tepelné a energetické podmínky než rovníkové lokality. Solární panely umístěné na těchto výškových místech by mohly generovat energii téměř nepřetržitě s pouze krátkými stínicími obdobími. I tyto příznivé lokality však leží vedle některých z nejextrémnějších tepelných prostředí v sluneční soustavě. Kráterové oblasti ve stínu blízko pólů, které neviděly slunce miliardy let, mají teploty až minus 230 stupňů Celsia. Chladnější než povrch Pluta. Tyto krátery jsou vědecky a provozně klíčové, protože se předpokládá, že obsahují zásoby vodního ledu nahromaděného během geologického času z dopadů komet a implantace slunečního větru. Toto vodní led představuje možná nejdůležitější strategický zdroj pro udržitelnou přítomnost na Měsíci. Pokud ho lze vytěžit a zpracovat, poskytuje pitnou vodu, dýchatelný kyslík prostřednictvím elektrolyzy a nejtransformativnější vodík a kyslík, které lze využít jako raketové palivo. Koncept se nazývá využívání místních zdrojů a stojí v centru každé vážné dlouhodobé lunární architektury.
Schopnost vyrábět pohonné hmoty na Měsíci, místo jejich vypouštění z Země za obrovské náklady, by zásadně změnila ekonomiku průzkumu hlubokého vesmíru, proměnila by Měsíc cíle na skladovací depo. Ale těžba vodního ledu z trvale stíněných kráterů při minus 230 stupňů Celsia vyžaduje zcela novou kategorii povrchového zařízení. Těžební vybavení musí fungovat ve stálé tmě při teplotách, které by rozbily většinu běžných materiálů. Vyhloubené regality obsahující led musí být přepravovány do zpracovatelských zařízení, kde se na ně aplikuje teplo k sublimačnímu odpařování ledu, čímž se přímo přemění z pevného stavu na plyn, který je následně zachycen, očištěn a buď uložen nebo dále zpracován na vodík a kyslík elektrolyzou. Zpracovatelské stanice vyžadují značný výkon. Sladovací systémy musí zabránit znovumrznutí nebo úniku zpracované vody a plynů. Dopravní systémy musí spolehlivě fungovat na přechodu mezi slunnými oblastmi a trvale stíněnými regiony, odolávat teplotním rozdílům v řádu stovek stupňů na krátké vzdálenosti. Rozhodnutí soustředit přistání Artemis na jižním pólu Měsíce je často veřejností prezentováno jako vědecká preference. Poly jsou zajímavé, protože obsahují vodní led a nabízejí jedinečné geologické výzkumné možnosti. Tento rámec, i když přesněji, však podceňuje architektonickou nutnost za tímto výběrem. Jižní pól není jen nejvědecky atraktivnější destinací pro trvalou lidskou přítomnost. Může být jedinou životaschopnou možností vzhledem k současným technologickým omezením. Ekvatoriální základna podobná místům přistání Apollo by čelila plné 14denní měsíční noci bez slunečního svitu pro výrobu energie a teplotám klesajícím až na minus 70 stupňů Celsia. Přežít tuto temnotu s aktuální technologií baterií by vyžadovalo energetické zásobní systémy tak obrovské, že samotný náklad na jejich vypuštění by spotřeboval značnou část rozpočtu programu. Jaderné energetické systémy schopné překlenout tuto mezeru jsou ve fázi raného vývoje a jsou od letové připravenosti vzdáleny několik let při požadované úrovni výkonu. Jižní póly tento problém řeší prostřednictvím orbitální geometrie, nikoli technickou silou. Minimální naklonění osy Měsíce znamená, že vyvýšené oblasti poblíž pólů mohou zůstat téměř v neustálém slunečním svitu, protože Měsíc obíhá kolem Slunce a přijímá osvětlení přibližně 90% lunárního roku na nejvýhodnějších místech. To přeměňuje výrobu energie z nevyřešené krize na zvládnutelný inženýrský problém. Solární panely na polárních vrcholcích mohou udržovat provoz pouze mírnými záložními bateriemi na krátké období stínu, zatímco obrovské zásobní systémy, které by vyžadovala ekvatoriální lokalita, nejsou potřeba. Žádná z těchto technologií zatím neexistuje jako letově způsobilé zařízení. Individuální součásti byly prototypovány a testovány v laboratorních podmínkách a v simulovaných lunárních prostředích. Plány na robotické průzkumné mise v rámci programu NASA pro komerční lunární nákladové služby směřují ke charakterizaci ledových ložisek a testování extrakčních konceptů. Avšak mezeru mezi laboratorní ukázkou a provozní těžbou zdrojů ve větším měřítku, které by podpořilo trvalou základnu, stále tvoří velká vzdálenost. Překlenutí této mezery bude vyžadovat roky iterativního vývoje, terénního testování a systémové integrace. Samotný Lunar Regolith představuje riziko, kterému Apollo čelilo, ale nikdy nemělo příležitost dlouhodobě jej řešit. Měsíční povrch je pokryt tenkou vrstvou ostrých částic, vytvořenou miliardami let mikrometeoritického bombardování. Na rozdíl od pozemského písku, který je zaoblený a vyhlazený větrem a vodou, jsou částice regolitu na Měsíci ostré střepy skla a minerálů s ostrými hranami, které se nikdy nezbavují ostrosti. Tyto částice nesou trvalé elektrostatické náboje vznikající sluneční UV zářením a slunečním větrem, což je přitahuje a pevně drží na téměř jakémkoliv povrchu, s nímž přijdou do kontaktu. Astronauti Apollo hlásili vážné problémy s lunárním prachem i po krátkých výstupech na povrch. Regolith pronikal do spojů obleků a snižoval jejich pohyblivost. Škrábal plexiskla přilbových štítů, snižoval viditelnost. Pokrýval optické přístroje a tepelné ovládací povrchy. Při vnášení do kabiny lunárního modulu dráždil oči astronautů a dýchací systém. Geolog Harrison Schmitt z Apollo 17 hlásil příznaky podobné senné rýmě po expozici prachu v kabině, popisoval ucpání nosu a podráždění, které přetrvávalo několik hodin. U třídenních misí byly tyto účinky přijatelné jako nepříjemnosti. Pro dlouhodobé operace se však stávají vážnými inženýrskými a zdravotními problémy. Drsné částice regolitu urychlují opotřebení mechanických těsnění, ložisek a pohyblivých součástí. Nahromadění prachu na solárních panelech snižuje účinnost výroby energie.
Kontaminace filtrů a součástí systému řízení životních podmínek zhoršuje výkon a zvyšuje požadavky na údržbu. Dlouhodobé vdechování jemného regalitu, který obsahuje významnou frakci nanokřemičitých střepů, představuje riziko respiračního zdraví, které někteří vědci srovnávají s riziky spojenými s terestrickou silikózou a asbestózou. Řízení prachu při dlouhodobých operacích na povrchu vyžaduje systémy, které Apollo nemělo a nepotřebovalo. Návrhy na dveřní systémy minimalizující přenos regalitu z exteriéru do vnitřku habitatů. Systémy čištění obleků nebo přístupové systémy umožňující astronautům vstup a výstup z obleků bez vnášení prachu do stlačeného prostoru. Odolné nátěry a materiály odolné proti prachu pro exponované zařízení. Filtrační systémy schopné nepřetržitě po měsíce odstraňovat jemné částice z kabinového vzduchu. Monitorovací protokoly pro respirační zdraví posádky. Každý z těchto aspektů představuje inženýrskou výzvu, kterou je třeba vyřešit, otestovat a integrovat, než budou moci být dlouhodobé povrchové mise prováděny bezpečně. Souhrnný efekt všech těchto požadavků: uzavřený systém podpory života, ochrana před zářením, tepelná správa během celého denního cyklu, nepřetržitá výroba energie, využívání místních zdrojů a mitigace prachu mění inženýrský problém z toho, s čím se potýkalo Apollo, na něco téměř nepoznatelného. Apollo potřebovalo vozidlo, které by dokázalo udržet naživu 2 osoby po 3 dny v příznivém termálním okně bez požadavku na těžbu zdrojů, s minimálními obavami z radiace a s vyčerpatelnými systémy po celou dobu. Moderní lunární programy potřebují povrchovou architekturu, která dokáže udržet naživu a produktivní 4 nebo více osob po týdny či měsíce přes extrémní tepelné cykly s uzavřenými environmentálními systémy, robustní ochranou před zářením, nezávislou výrobou energie a začátky místní produkce zdrojů. Srovnání s Apollem není otázkou stupně. Je to otázka druhu. Ptát se, proč Artemis trvá déle než Apollo, je jako ptát se, proč stavba celoroční vědecké stanice v Antarktidě trvá déle než víkendové kempování na stejném kontinentu. Cíl je stejný. Všechno ostatní na tomto podniku je jiné. Proto také architektura Artemis vypadá tak odlišně od relativně jednoduché třívozové konstrukce Apollo. Artemis zahrnuje systém startu do vesmíru pro transport z Země na těžký náklad, kapsly Orion pro přepravu posádky do a z blízkosti Měsíce, bránu, malou vesmírnou stanici na oběžné dráze Měsíce jako vyčkávací a logistickou platformu, systém přistání s lidskou posádkou vyvinutý komerčně společnostmi SpaceX a Blue Origin pro dopravu mezi orbitou Měsíce a povrchem. Povrchové obydlí, energetické systémy, vozítka a nakonec zařízení na těžbu zdrojů, satelity pro komunikaci pro nepřetržitý kontakt. Povrchu se Zemí robotické předběžné mise k charakterizaci přistávacích míst a testování technologií. Každý prvek řeší skutečnou potřebu, kterou Apollo buď neřešilo, nebo záměrně přehlíželo. Brána poskytuje trvalou platformu na orbitě Měsíce, která může podpořit více přistávacích misí bez nutnosti kompletního přechodu z Země na Měsíc pro každou rotaci posádky. Komerční systémy přistání zavádějí konkurenční vývojové a nákladové struktury. Povrchové systémy, obydlí, zdroje energie, vozítka umožňují prodloužené pobyty, které architektura Apollo nemohla podporovat. Systém přistání s posádkou si zaslouží zvláštní pozornost, protože představuje největší zdroj jak transformačního potenciálu, tak rizika celého programu Artemis. Vybraný systém Starship od SpaceX jako přistávací vozidlo pro úvodní hrubé povrchové mise Artemis je kosmická loď, která téměř vůbec nepřipomíná lunární modul Apollo, který konceptuálně nahrazuje. Lunární modul měřil asi 6,5 metru na výšku s rozložnými přistávacími nohami a vážil přibližně 15 metrických tun plně natankován. Starship měří přibližně 50 metrů na výšku a váží přes 100 metrických tun v suchém stavu. Rozsah rozdílu není jen postupný, je o několik řádů větší. Tento rozměr umožňuje kapacity, které Apollo nikdy nemohlo zvážit. Objem nákladového prostoru Starship může pojmout obytné zařízení, vědecké přístroje, vozítka a zásoby dostatečné k podpoře povrchových pobytů trvajících týdny, nikoli hodiny. Jeho přepravní kapacita mění logistiku lunárních operací od modelu batůžkářství Apollo, kde každý gram byl pečlivě zvažován, na něco blíže skutečné expedici s významnou infrastrukturou dodanou při každém přistání. Tento rozměr však přináší závislost, která v historii lidského kosmického letu nemá precedent: orbitální doplňování paliva. Starship nemůže dosáhnout povrchu Měsíce na jediný start z Země. Nejprve musí dorazit na nízkou oběžnou dráhu Země, poté obdržet několik dodávek kryogenního paliva z tankerových variant téže lodě, které jsou vypuštěny zvlášť.
Současné odhady naznačují, že každá lunární mise může vyžadovat mezi 6 a 16 letů tankru k úplnému natankování jedné lunární Starship v závislosti na konečném výkonu vozidla a míře ztráty paliva během tankování. Orbitální přenos kryogenních paliv, superchlazeného tekutého kyslíku a tekutého metanu nikdy nebyl demonstrován v takovém měřítku. Technické výzvy zahrnují řízení ztrát paliva v termálním prostředí nízké oběžné dráhy Země, zajištění spolehlivého přenosu kapalin mezi dvěma vozidly v mikrogravitaci, udržení kvality paliva během několika po sobě jdoucích přenosů a koordinaci rychlého sledu startů tankrů v rámci časového okna omezeného orbitálními mechanismy a časovou ztrátou paliva. Každá z těchto výzev je teoreticky řešitelná. Žádná však nebyla ověřena v praxi na provozní úrovni, ale každý prvek také přidává rozhraní, výzvy při integraci, rizika vývoje a závislost na harmonogramu. Architektura Artemis je složitější než Apollo, ne proto, že její návrháři byli méně elegantní, ale proto, že problém je složitější. Nelze vybudovat trvalou základnu s třístupňovým systémem optimalizovaným pro třídenní návštěvu. Přidaná složitost není byrokratické přebytečné zatížení. Je to inženýrská realita. Dopady na časový plán jsou významné. Apollo se přesunulo od Kennedyho řeči k prvnímu přistání na Měsíci za 8 let. Tempo, které odráželo neomezené rozpočty, válečnou naléhavost a mimořádnou toleranci k riziku. Artemis, provozované s omezenými rozpočty, moderními požadavky na bezpečnost a potřebou vyvíjet technologie, které Apollo nikdy nezkoušelo, bude trvat déle. Ne proto, že by inženýři byli méně schopní. Moderní letečtí inženýři pracují s nástroji a znalostmi, které jejich předchůdci z Apollo si nedokázali představit. Ale protože problém, který řeší, je kategoricky náročnější. Pokušení přímo srovnávat časové plány a ptát se, proč nemůžeme v 8 letech udělat to, co Apollo zvládl za 8 let, ignoruje všechno, co se změnilo ohledně požadavků mise, bezpečnostních standardů, rozpočtového prostředí a průmyslové základny. Je to srovnání mezi sprintem a stavebním projektem. Sprinty jsou rychlejší. Stavební projekty něco vyrábí, co vydrží. Co se pokouší dosáhnout Artemis, nemá žádný historický precedens. Apollo bylo vynikajícím úspěchem s jasnými historickými paralelami k jiným krizovým programům. Manhattan projekt, mobilizace válečného průmyslu, trvalá přítomnost na Měsíci nemají žádné srovnání. Žádná země nikdy nezaložila trvalé osídlení na tělese jiném než na Zemi. Mezinárodní vesmírná stanice je nejbližší analogií, ale funguje v poměrně mírném prostředí nízké oběžné dráhy kolem Země s pravidelným zásobováním a možností nouzového návratu posádky během několika hodin. Měsíc nenabízí žádné z těchto výhod. Je vzdálen 3 dny od Země. Zásobování vyžaduje speciální starty plánované měsíce dopředu. Nouzový návrat vyžaduje funkční vzestupnou loď, čekající na orbitální vesmírnou loď a doba přepravy, která znemožňuje rychlou lékařskou evakuaci. Každý systém musí fungovat nebo musí mít posádka prostředky přežít, dokud jej nemůže být opraven. Přesnost při chybě se výrazně zužuje ve srovnání s orbitálními operacemi, i když je prostředí podstatně nepřátelštější. To je realita, která odděluje moderní ambice na Měsíci od úspěchu Apollo. Cíl je vzdálen 384 000 kilometrů. Stejná vzdálenost, jaká byla vždy. Ale cesta měřená nejen v kilometrech, ale v složitosti toho, co je třeba postavit, otestovat, kvalifikovat, vypustit, sestavit a udržovat, je řádově mnohem delší než cokoliv, co Apollo zkoušel. Není těžší dosáhnout Měsíce než v roce 1969. Těžší je na něm zůstat a setrvání je celý smysl návratu. Sedmá sada otisku bod na povrchu, ať už symbolicky mocná, by však neospravedlnila investice. Co ospravedlňuje investici, je infrastruktura, která vydrží, systémy, které generují energii během měsíční noci, těží vodu ze starobylého ledu, chrání posádku před zářením a proměňuje Měsíc z místa, které navštěvujeme, na místo, které využíváme. Stavba této infrastruktury je skutečnou misí a vyžaduje něco, na co žádný inženýrský zázrak nemůže nahradit. Udržitelný závazek na desetiletí, stabilní financování přes politické přechody a instituční trpělivost řešit problémy, které se nevyřeší pouze naléhavostí. Zda je možné tyto podmínky vytvořit a udržet, není otázka inženýrská. Je to otázka politická a na ní závisí vše ostatní. Všechno dosud zkoumané se shoduje na jedné nepříjemné pravdě, kterou většina nadšenců do vesmíru raději nechtěla konfrontovat. Hlavní překážkou mezi lidstvem a trvalým návratem na Měsíc není technická. Je to institucionální.
Inženýři vědí, jak vyřešit tepelné problémy, problém záření, problém životní podpory, problém prachu, problém energie. Navrhli věrohodné architektury, postavili funkční prototypy a ověřili návrhy subsystémů prostřednictvím testování a simulací. Inženýrství je nesmírně náročné. Ale obtížnost je přesně to, čemu inženýři existují, aby překonali. S dostatečným časem, stabilními zdroji a jasným směrem vyřeší každý technický úkol, který Měsíc představuje. Otázka, která skutečně určuje, zda se lidé vrátí na povrch Měsíce a zůstanou tam, je jiná. Je to otázka politiky, peněz, trpělivosti a zvláštní neschopnosti demokratických společností udržet závazky, které přetrvávají přes jednotlivé volební cykly. Je to otázka, zda druh, který stavěl pyramidy po desetiletí a velké katedrály po století, dokáže mít stejnou generací trvající vytrvalost pro projekt, jehož výnos není měřen v letech, ale v životech. Kdy se příběh návratu na Měsíc stává zásadně odlišný od příběhu Apolla. Apollo vyžadovalo řešení technického problému za mimořádné politické naléhavosti. Moderní návrat na Měsíc vyžaduje řešení politického problému za podmínek běžného demokratického řízení. Druhá výzva je v mnoha ohledech obtížnější než první. Musí chránit členy posádky před zářením, mikrometeoroidy a pomalým zhoršováním každého těsnění, ložiska a systému s kapalinami během dlouhodobé provozní doby. Certifikace, že hardware splňuje tyto požadavky, zahrnuje testovací kampaně, které nelze smysluplně zkrátit bez přijetí rizik, jež moderní bezpečnostní normy zakazují. Realistický časový rámec pro vybudování udržitelné schopnosti na povrchu Měsíce není založen na pesimismu, ale na pozorovaném tempu každého srovnatelného infrastrukturního programu v historii kosmického letu. Nyní zvažte politický časový plán, ve kterém musí tento technický plán fungovat. Americký prezident slouží maximálně 8 let. Kongresové období trvá 2 roky pro sněmovnu reprezentantů a 6 let pro Senát. Federální rozpočty jsou schvalovány a přidělovány každý rok s omezenými mechanismy, které by mohly zavázat budoucí kongrese k vícerozměrným závazkům. Každá nová administrativa přichází se svými prioritami v oblasti vesmírné politiky, vlastní jmenovanou administrátorkou NASA, vlastním vztahem s kongresovými výbory a vlastním politickým kalkulem ohledně rozdělování disponibilních výdajů. Matematika je nelítostná. Program vyžadující 25 let dlouhodobých investic musí přežít alespoň 3, možná 4 změny prezidentských vlád. Musí udržet podporu přes 6 nebo 7 volebních cyklů v kongresu. Musí odolat hospodářským recesím, konkurenčním národním prioritám, měnícím se geopolitickým podmínkám a nevyhnutelným technickým nezdarům, které doprovázejí jakýkoliv složitý vývojový projekt. Musí to všechno zvládnout při současném zobrazování viditelných pokroků dostatečně rychle, aby odůvodnili další investice, ale zároveň dostatečně pomalu, aby to bylo technicky odpovědné. Žádný postapokalyptický lunární program tento výzvu nepřežil. Ani jeden. Iniciativa vesmírného průzkumu z roku 1989 byla během 2 let mrtvá. Program souhvězdí z roku 2004 byl zrušen po 6 letech. I Artemis, který přežil 1 prezidentskou změnu a v současnosti má bipartisanskou podporu, byl nucen prodloužit svůj časový plán a upravit svou architekturu během několika rozpočtových cyklů. Vzorec není řadou jednotlivých selhání. Je to strukturální charakteristika toho, jak demokratické vládnutí interaguje s dlouhodobými inženýrskými programy. Někteří pozorovatelé z toho vyvozují, že udržitelná lunární přítomnost je politicky nemožná, že demokratické společnosti jsou ústavně neschopné udržet takovou víceletou závaznost, kterou vyžaduje trvalá vesmírná infrastruktura. Tento závěr je srozumitelný, ale předčasný, protože existuje alespoň jeden významný protikladný příklad, který dokazuje, že demokratické řízení může udržet složité vesmírné programy napříč více administrativami, pokud jsou institucionální struktury správně navrženy. Mezinárodní vesmírná stanice udržela kontinuální lidské osídlení od listopadu roku 2000. To představuje více než 25 let nepřetržitých operací, které překračují 5 amerických prezidentských období, početné kongresové změny a alespoň 2 velké ekonomické krize. Stanice přežila katastrofu Kolumbie a následné uzemnění flotily raketoplánů. Přežila konec programu raketoplánů úplně, převedla přepravu posádek na ruské lodě Sojuz a později na komerční americké kosmické lodě. Přežila geopolitické napětí s Ruskem, která by v jiných kontextech mohla ohrozit partnerství. Jak se stanice podařilo přežít, když lunární programy ne? Několik faktorů k tomu přispělo a každý nabízí poučení pro Artemis a jeho nástupce.
Za prvé, stanice vytvořila mezinárodní závislosti, které zvýšily náklady na zrušení nad rámec toho, co byl kterýkoliv partner ochoten zaplatit. Když Evropská kosmická agentura staví modul, když Japonská agentura pro průzkum vesmíru přispívá laboratoří, když Kanadská vesmírná agentura poskytuje robotickou ruku, zrušení programu znamená nejen odepsání domácího investice, ale i poškození diplomatických vztahů s spojenci, jejich spolupráce je zapotřebí v mnoha dalších oblastech politiky. Stanice se začlenila do sítě mezinárodních závazků, které žádná administrativa nemůže snadno rozvázat. Za druhé, stanice rozložila ekonomické výhody napříč dostatečným počtem kongresových obvodů, aby vytvořila domácí politickou podporu její pokračování. Komponenty byly vyráběny v několika státech. Operace byly řízeny z center v Texasu, Alabamě, na Floridě a jinde. Smlouvy podporovaly tisíce pracovních míst v komunitách, kde vesmírný průmysl představoval významnou část místní ekonomiky. Zrušení stanice by znamenalo ztrátu těchto pracovních míst, což byla politická cena, kterou si současníci v postižených oblastech nechtěli dovolit bez ohledu na stranickou příslušnost. Za třetí, stanice přinášela kontinuální viditelné výsledky. Posádky pravidelně odstartovávaly. Vědecké experimenty generovaly publikace. Astronauti se stali veřejnými osobnostmi, které spojovaly program s obyčejnými lidmi prostřednictvím sociálních médií, vzdělávacích aktivit a živých vysílání z oběžné dráhy. Stanice nikdy nezmizela z veřejného oka natolik, aby její existence byla abstraktní nebo zapomenutelná. Artemis začal přijímat podobné strukturální strategie, což představuje jeden z nejdůležitějších, ale nejméně diskutovaných rozdílů mezi současným programem a jeho neúspěšnými předchůdci. Dohody Artemis, které podepsalo přes 40 zemí k nedávnému počtu, stanovují rámec sdílených principů pro průzkum Měsíce. Tyto dohody nejsou závaznými smlouvami v právním smyslu, ale vytvářejí diplomatická očekávání a institucionální vztahy, které zvyšují politické náklady na americký ústup. Když Austrálie, Japonsko, Spojené království, Itálie a desítky dalších národů podepíší rámec pro kooperativní průzkum Měsíce, Spojené státy se nemohou snadno odtáhnout bez diplomatických důsledků, které sahají daleko za oblast kosmické politiky. Konkrétněji, mezinárodní partneři přispívají technologií. Evropská kosmická agentura staví servisní modul pro kapsly Orion, část, která zajišťuje pohon, energii a podporu života během cesty. To není symbolický krok. Je to klíčový příspěvek, bez kterého Orion nemůže letět. Japonsko vyvíjí tlakový lunární rover, navržený tak, aby umožnil astronautům cestovat po povrchu bez nasazení vesmírných obleků, čímž výrazně prodlužuje rozsah průzkumu. Kanada přispívá robotickými systémy pro bránu. Každý z těchto příspěvků vytváří vzájemnou závislost, která váže partnerské země k pokračování programu a činí jednostranné americké zrušení diplomaticky nákladné. Komerční partnerství představují možná nejvýznamnější strukturální inovaci v programu Artemis ve srovnání se všemi předchozími lunárními programy. A pochopit, proč, vyžaduje ocenění toho, jak zásadně se od poslední vážné snahy o návrat na Měsíc proměnila soukromá kosmická odvětví. Když byl program Konstelace zrušen v roce 2010, byl sektor soukromého vesmírného průmyslu stále v procesu dokazování. SpaceX vyslalo svůj raketový nosič Falcon 1 pouze dvakrát úspěšně. Blue Origin tehdy ještě nevypustil žádné orbitální vozidlo. Myšlenka, že soukromé společnosti by mohly vyvíjet, stavět a provozovat lidsky vhodná kosmická plavidla za náklady výrazně nižší než tradiční vládní programy, byla slibná, ale nepodložená. Dnes je situace nepoznatelná. SpaceX běžně vypouští a přistává s orbitálními nosiči raket, což bylo považováno za technicky nepravděpodobné mnoha experty ještě v roce 2012. Falcon 9 se stal nejčastěji používaným orbitálním nosičem na světě. Jeho plavidlo Crew Dragon přepravilo desítky astronautů na mezinárodní vesmírnou stanici pod smlouvou NASA za cenu za sedadlo, která je přibližně čtvrtinou ceny, kterou si účtoval Shuttle. Vozidlo Starship, které je momentálně ve fázi aktivního testování, je navrženo tak, aby bylo největším a nejsilnějším plně znovu použitelným startovacím systémem, jaký byl kdy postaven. Blue Origin, i když je v provozní schopnosti o něco pozadu, vyvíjí nový těžký nosič Glenn a bylo mu vybráno k výstavbě samostatného přistávacího systému pro pozdější mise Artemis. Rocket Lab, Relativity Space a další společnosti rozšiřují průmyslovou základnu pro startovací zařízení a komponenty kosmických plavidel. Ekosystém komerčního vesmírného průmyslu nyní zahrnuje desítky společností schopných přispět k průzkumu Měsíce v různých úrovních dodavatelského řetězce. Tato komerční hloubka je důležitá pro přežití programu tím způsobem, který je snadné podcenit.
Když SpaceX vyvíjí systém přistání lidí na Starship pro Artemis, dělá to v rámci smluvní struktury, kde NASA platí za splnění milníků, zatímco SpaceX investuje značný soukromý kapitál do vývoje základního vozidla. Starship není stavěn pouze pro NASA. Je konstruován jako univerzální dopravní systém s možností vypouštění komerčních satelitů, přepravy po Zemi a soukromého vesmírného cestování. Se přistání na měsíci Luna je jedním z mnoha případů použití. To znamená, že i když by byl konkrétní program Luna NASA narušen rozpočtovým omezením nebo změnou administrativy, základní vývoj vozidla by pravděpodobně pokračoval. SpaceX má nezávislou komerční motivaci dokončit Starship bez ohledu na vládní lunární politiku. Technologická základna pro přístup na Měsíc je částečně oddělena od politických cyklů, které zničily všechny předchozí lunární programy. Tato oddělenost je skutečně nová. Neexistovala během programu Konstelace. Téměř neexistovala během raných let Artemis. Představuje strukturální odolnost, kterou žádný vládní program nemůže napodobit. Stejná logika platí i pro další komerční účastníky. Společnosti vyvíjející lunární rover, systémy pro výrobu energie na povrchu, komunikační relé a zařízení pro průzkum zdrojů, podle smluv NASA, budují schopnosti s komerčním využitím nad rámec specifického programu NASA. Přístup na povrch Měsíce začal přitahovat soukromé investice od subjektů zájemců o těžbu zdrojů, turismus, vědecký výzkum a komunikační infrastrukturu. Tyto komerční zájmy vytvářejí zájmové skupiny pro lunární rozvoj, které existují nezávisle na jakémkoliv jediném vládním programu. Nic z toho nezaručuje úspěch. Komerční partnerství přináší svá rizika, nejistotu v časovém plánu, technické výzvy a možnost, že klíčové společnosti mohou čelit finančním potížím nebo strategickým změnám, které odloží klíčové prvky programu. Vývoj Starship je obtížné přesně předpovědět a mezera mezi prototypovým testováním a provozními lety s posádkou zůstává značná. Avšak strukturální výhoda rozptýlené komerční základny oproti modelu vládního jediného dodavatele z minulosti je podstatná a historicky bezprecedentní. Rozpočtové prostředky zůstávají nejtrvalejší překážkou a je třeba otevřeně přiznat, že moderní lunární programy operují na úrovních zdrojů výrazně nižších, než jaké měly mise Apollo. Roční rozpočet NASA na průzkumné systémy narostl v posledních letech, ale stále představuje jen zlomek investic z doby Apollo, pokud se měří jako podíl na federálním výdaji. To znamená, že schopnosti, které Apollo vyvinulo během let, bude Artemis potřebovat desetiletí nebo déle. Rychlost není primárně odrazem inženýrských obtíží. Je to odrazem úrovně financování. Někteří analytici tvrdí, že efektivita soukromého sektoru a moderní technologie mohou tento rozdíl uzavřít. A existují částečné důkazy, které tuto teorii podporují. SpaceX prokázala, že opakovaný vývoj s vysokou frekvencí letu může přinést schopnosti za dramaticky nižší náklady než tradiční přístupy. Filosofie společnosti rychle stavět hardware, agresivně testovat, přijímat selhání jako data, rychle iterovat, zkracuje dobu vývoje způsobem, kterému tradiční programy s důrazem na rozsáhlou předletovou analýzu a vyhýbání se rizikům nemohou konkurovat. Ale takovýto opakovaný vývoj v takovém tempu přináší napětí z požadavky lidského vesmírného létání, které dosud nebylo plně vyřešeno. Prototypy Starship zažily během testování dramatické selhání, výbuchy, destrukci, ztrátu kontroly nad vozidlem, neúspěšné přistání. Každé z těchto jevů je očekávanou a akceptovanou součástí vývojového procesu v rámci inženýrské kultury SpaceX. Každé také přináší mediální pokrytí a veřejnou diskusi, které by v jiném politickém prostředí mohly podkopat podporu Kongresu pro tento program. Řízení vztahu mezi agresivním komerčním rozvojem a veřejnou důvěrou, která je nezbytná pro udržitelnou politickou podporu, je nepřetržitou výzvou bez jasného historického precedent. Geopolitický rozměr moderního návratu na Měsíc si zaslouží pečlivé zkoumání, protože představuje jak příležitost, tak riziko. Čínský vesmírný program dosáhl za poslední desetiletí pozoruhodných milníků. Vysočané úspěšně přistály robotické sondy na povrchu Měsíce, včetně prvního přistání na odvrácené straně Měsíce z Čané 4 v roce 2019. Čané 5 vrátila na Zemi vzorky měsíčního materiálu v roce 2020. Čína oznámila plány na hrubé přistání na Měsíci přibližně do roku 2030 a spolupracuje s Ruskem na vývoji Mezinárodní lunární výzkumné stanice, trvalé základny na povrchu, která má začít s výstavbou na konci 20. a začátku 30. let. Tato ambice soustředila pozornost západních politiků na strategický význam udržení vedoucí pozice ve vesmírném průzkumu.
Podpora Kongresu pro Artemis byla posílena díky explicitnímu uznání, že Spojené státy čelí věrohodnému konkurentovi v cislunárním prostoru poprvé od sovětské éry. Tato konkurenční dynamika vytváří politickou motivaci pro trvalé investice, které historicky selhaly u čistě vědeckých nebo ekonomických argumentů. Ale konkurence nese také riziko opakování hlavní strukturální vady Apolla. Pokud bude návrat na Měsíc vnímán především jako závod s Čínou, soutěž o zasazení vlajek a získání prestiže před přistáním, může se program zaměřit na rychlost spíše než udržitelnost, na spektákl spíše než na infrastrukturu a na politické časové plány spíše než na inženýrské reality. Rychlý program, který má předstihnout Čínu u jižního pólu do roku 2028, by čelil přesně těm tlakům, které udělali Apolla velkolepým, ale neudržitelným. Zkrácené harmonogramy, zvýšená tolerance k riziku a architektura optimalizovaná pro jeden úspěch místo trvalé schopnosti. Nejproduktivnější by bylo, kdyby soutěž motivovala investice, zatímco architektura programu zajistila, že výsledné schopnosti budou sloužit dlouhodobým cílům, nikoli krátkodobé prestiži. To vyžaduje politické vůdce, kteří rozpoznají rozdíl mezi závodem a stavebním projektem. Vůdce ochotné akceptovat, že dorazit na Měsíc druhý s infrastrukturou určenou pro trvalost je strategicky výhodnější než být první s programem, který nemůže být udržitelný. Právní rámec pro trvalou přítomnost na Měsíci přidává rozměr, kterému Apollo nikdy čelilo a který dosud není úplně vyřešen. Vnější vesmírná smlouva z roku 1967, ratifikovaná všemi hlavními vesmírnými mocnostmi, zakazuje nároky na národní suverenitu nad nebeskými tělesy. Žádná země nemůže zasadit vlajku na Měsíci a prohlásit okolní území za své vlastní. Tento princip je široce přijat a pravděpodobně nebude přímo napadán, ale smlouva explicitně nezahrnuje těžbu a využívání lunárních zdrojů. Pokud země nebo firma těží vodní led z trvale zatmělého kráteru a zpracovává ho na raketové pohonné hmoty, znamená to přisvojení nebeského tělesa? Nebo je to srovnatelné s rybolovem v mezinárodních vodách, těžením zdrojů ze sdílených společných zdrojů bez nároku na suverenitu nad nimi? Smlouvy Artemis se snaží stanovit normy kolem této otázky, tvrdí, že těžba zdrojů je v souladu s vnější vesmírnou smlouvou a podporují transparentnost a předcházení konfliktům při výběru a využívání provozních zón. Ne všechny vesmírné mocnosti však smlouvy podepsaly. Čína a Rusko je odmítly a jejich plánovaná mezinárodní lunární výzkumná stanice funguje v rámci odlišného rámce. Potenciál konkurenčních právních výkladů a překrývajících se provozních zón v bohatých polárních regionech přináší geopolitickou složitost, kterou bude vyžadovat diplomatické řízení, sahající daleko za hranice jakéhokoliv jednoho vesmírného programu. Kam nás to všechno vede? Jaká je upřímná hodnocení současného postavení lidstva v jeho pokusu o trvalý návrat na Měsíc? Inženýrské výzvy jsou skutečné, ale řešitelné. Uzavřený oběh života podpory, ochrana před zářením, tepelná správa, povrchová energie, využívání místních zdrojů a mitigace prachu jsou všechny problémy s jasně stanovenými cestami k řešení. Žádný z nich nevyžaduje průlom v základní fyzice. Všechny však vyžadují trvalé investice do vývoje, testování a provozního ověřování. Industriální základna se obnovuje. Nestrosek Apolla, které již přesáhly možnosti obnovy, ale od nového základu v podobě komerčních vesmírných společností, mezinárodních partnerství a moderních výrobních technik. Tato nová základna je v mnoha ohledech odolnější než ta apollovská, protože je rozložena mezi více organizací s nezávislými motivacemi pro pokračování v investicích. Politické uspořádání je nyní příznivější než kdykoliv od roku 1972. Podpora napříč politickými stranami pro Artemis, mezinárodní účast, komerční zapojení a konkurenční tlak Číny vytvářejí kombinaci motivujících faktorů, které žádný předchozí program po Apollovi nezažil. To nezaručuje přežití při budoucích politických přechodech, ale zlepšuje šance ve srovnání s programy, které závisely výhradně na nadšení jedné administrativy. Časový rámec bude dlouhý. Ne tak dlouhý jako Apollo, ne 8 let od oznámení po přistání, ale desetiletí od zahájení programu po zralé povrchové operace. První přistání Artemis, kdykoliv k němu dojde, nebude vrcholem úsilí. Bude to začátek. Následující roky a desetiletí po prvním přistání určí, zda se stane dalším Apollem, úžasným slepým ramenem nebo prvním krokem směrem k něčemu trvalému. Úspěch vyžaduje určitý závazek, který demokratické společnosti považují za hluboce nepohodlný. Vyžaduje to utrácení peněz dnes za výhody, které se projeví během mandátů budoucích vůdců. Vyžaduje to akceptaci, že program nebude dokončen před příští volbou, nebo volbou po ní, nebo možná po té další.
Vyžaduje to snášet neúspěchy, zpoždění a růst nákladů, aniž by se opustil cíl. Vyžaduje to udržet institucionální zaměření přes nevyhnutelné personální změny, výkyvy rozpočtu a měnící se priority, které charakterizují demokratické řízení v průběhu několika desetiletí. Lidstvo již projevilo tento druh trpělivosti, i když zřídka a nikdy nesnadno. Velké infrastrukturní projekty 19. a 20. století, transkontinentální železnice, panamský průplav, systém mezistátních dálnic vyžadovaly desetiletí udržitelné investice přes politické přechody, ekonomické otřesy a ostrou veřejnou diskusi. Úspěšně byly proto, že široká koalice uznala dlouhodobou hodnotu tohoto úsilí a bojovala za jeho udržení přes nevyhnutelné obtíže. Měsíc vyžaduje stejný druh závazku, nezbysilou naléhavost Apolla, která hořela jasně a intenzivně a zasla během méně než dekády. Něco stabilnějšího, něčeho méně dramatického, ale trvanlivějšího pomalou, nevýraznou, rozpočtově omezenou práci na budování infrastruktury, která vydrží déle než ti, kteří ji schválili. Nepodařilo se nám vrátit na Měsíc, protože to bylo nemožné. Nevrátili jsme se, protože mimořádné podmínky, které činily Apollo možné, existenční hrozba, neomezený rozpočet, tolerance k smrtelnému riziku, jedinečný národní cíl se rozplynuly ve chvíli, kdy byl politický cíl dosažen. Co následovalo, nebyl neúspěch, ale normál. A jak se ukazuje, normál je mnohem těžším prostředím pro realizaci výjimečných věcí. Podmínky pro trvalý návrat se skládají. Neúplně, nerychle, ne bez frustrace, zpoždění a trvalého rizika, že politické cykly opět naruší to, na čem jsme začali pracovat. Ale trajektorie je poprvé za půl století skutečně zaměřena na povrch Měsíce. Ne kvůli krizi, ne kvůli závodu, ale protože dost lidí v dostatečném počtu institucí napříč dostatečným počtem národů začalo náročnou práci na budování něčeho, co je navrženo tak, aby vydrželo. Měsíc je vzdálen 3 dny. Vždy byl vzdálen 3 dny. Zbývající vzdálenost není měřena v kilometrech, ale v politické vůli udržet financování napříč správami, průmyslovém závazku vyvíjet hardware po desetiletí, mezinárodní spolupráci na sdílení nákladů a rizik a v institucionální trpělivosti absorbovat neúspěchy, aniž by byl opuštěn cíl. Tato vzdálenost se nedokonale, pomalu, s marnou nerovností, která charakterizuje každé ambiciózní úsilí v demokratické společnosti, uzavírá. Ale uzavírá se. 12 astronautů, kteří chodili po Měsíci, tak činilo za podmínek, které nelze znovu vytvořit. Je produktem jedinečného okamžiku strachu, ambice a politické vůle soustředěných do nejvýjimečnějšího inženýrského sprintu v lidské historii. Čeho dosáhli, nebyl začátek éry. Byl to vrchol krize. Co přijde pak, pokud vůbec přijde, nebude vypadat nic jako Apollo. Bude pomalejší, složitější, mezinárodnější, více komerční a udržitelnější. Nepřinese stejný ohromující pocit náhlého úspěchu. Nebude žádný jediný okamžik, kdy národ zadrží dech a sleduje zrnkovou televizní přenos nohou dotýkajících se cizí půdy poprvé. Místo toho bude postupné, inkrementální, často neviditelné hromadění schopností, testovaný habitát, nasazený systém energie, provedený experiment na získávání vody, dokončená rotace posádky, jedna po druhé, dokud přítomnost nebude už jen událostí, ale faktem. To civilizace budují věci, které vydrží. Ne v sprintu, ale ve vytrvalém úsilí. Ne skrze krizi, ale skrze závazek. Měsíc čeká, jak čekal vždycky. Trpělivě, tiše, lhostejný k lidským časovým plánům a politickým cyklům. Nezajímá ho, jestli se vrátíme v roce 2027, 2035 nebo 2050. Bude tam, kdykoliv přijdeme s nástroji a vůlí zůstat. Otázka nikdy nebyla, jestli se můžeme vrátit. Otázka vždy byla, jestli dokážeme vybudovat takovou civilizaci, která dokončí to, co začne. Tato otázka zůstává otevřená. Odpověď nezávisí na raketách, obydlích nebo energetických systémech. Závisí na nás, na tom, zda máme tu nejvzácnější a nejtěžší lidskou ctnost. Neodvahu, která září ve chvílích krize, ale trpělivost, která vydrží dlouhé tiché roky, kdy nikdo nepozoruje, práce je náročná a cílová čára není na dohled. Apollo dokázalo, že můžeme být odvážní. Půlstoletí, které následovalo, dokázalo, že odvaha sama o sobě nestačí. Co Měsíc požaduje nyní, je něco těžšího než odhodlání. Vyžaduje stálost. A jestli lidstvo dokáže zajistit tu stabilitu po celé desetiletí, napříč vládami a tisícem konkurenčních požadavků obyčejného demokratického života, je jediná otázka, která skutečně má význam. Měsíc je blízko.
Vždycky byl blízko. My jsme ti, kdo musí rozhodnout, že vydržíme dostatečně dlouho, abychom ho dosáhli.